Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu, je tady další rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojka Velko a Práža, ahoj. Ahoj. Velko, víš proč úderná dvojka? Ně. My jsme odpočítávali od dvou. Aha, chápem. To nikdo nepochopí. No to ne, no, ale my to chápem. Ok. A řekni to, o čem se budeme dneska povídat. Kromě zápasu Ligy mistrů, protože nahráváme to ve čtvrtek ráno, takže máme za sebou čerstvý zápasy Champions League. Jo, je to přesně tak. Máme si někdy rýpneš v úvodě, alebo ne? Do čeho? Že jako hrála Barcelona. Dobrá otázka, já jsem jí zápas teda neviděl. Ani já. Tak třeba nám někdo napíše v komentářích, kdo koukal. Nechcem hodnotit, na co jsme nekoukali. Dobré, takže budeme mať, ako povedal Luky, tú Ligu majstrov, ďalej tiež tie klubové majstrovstvá sveta, ktoré vyhrala Chelsea, ďalej nejaké vyjadrenia, potom klasika United, Luke de Jong, ktorý má 4 góly a Messi má iba 2. Takže máme tu aj Luka de Jonga, ďalej nejaké špekulácie, Conte do Chelsea, Milner a jeho kontrakt, Cancelo, Newcastle a môj boj, Trippier, no a určite ešte niekde zavítame. Mimochodom minulé sme tak s Lukym kecali, asi sme hrali spolu manažera alebo niečo a vlastne sme sa zhodli, že Martial to bol, nie? Ktorý odmietol kluby, povedz to ty to vieš. Povedať. No takhle, hele. Všichni víte, že Martial odešel z United do Sevilly na hostování. S tím, že odmítl Juventus a Barcelonu. A někdo by si řekl, OK, prostě chce jít do týmu, kde bude pravidelně hrát, který je zároveň i tabulkově výš. Ale o tomhle to nebylo, jo. Nebylo to ani kvůli tomu, že Sevilla je momentálně tabulkově výš, nebylo to ani kvůli tomu, že tam má menší konkurenci a nebylo to ani kvůli Lopetegiu. Máte 5 sekund na to, abyste si do komentářů tipli, proč to udělal. 1, 2, 3, 4, 5. Tak. Pojďme jste si tipli do komentářů. No a důvod, proč Martial si vybral Sevillu, byl jednoduchý. Protože jeho lednový cíl po jednom z našich podcastů byl pouze jeden a jediný. A to bylo odejít ze zkušené pětky. On prostě za každou cenu chtěl odejít ze zkušený pětky. A vzhledem k tomu, že United to jsou jako králové zkušený pětky, tak jako lídr týmu chtěl opustit prostě lídra týmu zkušený pětky. No a teďka tady měl 3 nabídky, jo. Sevilla, Barcelona, Juventus. No, do Barce a do Juve, jestli by si polepšil, tam jsou velký otazníky, možná, že jo, ale furt by zůstal ve zkušený pětce. To je to podstatný. Ale Sevilla byla vlastně jediná možnost, jak vystoupit ze zkušený pětky. Takže chválíme Martiala, že si šel tvrdě za svým a vidíte, že když si něco řeknete a jdete potom, tak to dokážete. Musíte jenom hodně vyjednávat. Presne tak. Je to tak? Ale poďme už na tie témy, ktoré tu máme. No to mi len tak napadlo, že to musíme spomenúť. Yes. Deš ty Mbappého. Mbappé, v odvete nesmieme zaspať. To bolo to smutné. Kámo, to mám jednu historku, jo? No poď, začíname veľmi dobrý podcast, no ale poď. Yes, ale kámo, je to môj kámoš, ne? Kuba Děkan. Mm-hmm. Kámo, včera na rozhovoru v Carlos Show, ne, jak má on tu svoji talk show Vemola. No a on jak skončil ten rozhovor, tak všichni mu říkali, hej, dobře, ty dobře jsi to dal, ne? A Kuba úplně čekal, že za co ho pochválí on. Hej, dobře, ani jsi na tom rozhovoru neusnul, nebo tak, ne? Jo, prostě chválili za to, že neusnul. A to je kvůli tomu, že já jsem to teda nezažil, ale že často prostě usíná, ale kdekoliv. A že každý, kromě mě, má s Kubou Děkanem historku, že usnul a pak se něco stalo. Ale že prostě pravidelně jako usíná. Takže a když je triezvy? No jasně, ne, protože on má nějakou spánkovou jakoby poruchu. Aha. Že prostě jen tak někdy usne. Jen tak prostě. Teď jsme si to zněl samozřejmě, jako když tam jde s bandou kriplů, jako jsme my, tak jsme si z ní samozřejmě dělali prdel, že jo. A klasicky,
Takže jako tak, no. A zdravíme Kubu a chválím Mbappého. A já můžeš pokračovat. Já zaspávám iba keď pijem, ale fakt akože strašně. Já zaspím hoci kde, keď pijem. Aha, OK. To je tiež smutné. Je mocné. A zvracíš nebo ne? Nie, vôbec. Já taky ne, to máme podobný. No, pojďme už. Mbappé, musíme hrať ďalej. Toto je len prvý krok v odvete a v odvete nesmieme zaspať. Ideme tam vyhrať. Hovorí sa veľa vecí, no koncentrujem sa sám na seba a predtým urobím všetko. Stále sme sebavedomí, teraz nás čaká odveta u nás doma. Diváci nás dostanú do správneho tempa. Super Bowl dnes lepší, akceptujeme to. Ak budeme doma lepší na lopte, môžeme pomýšľať na úspech. To už rozprával ale Carlo Ancelotti, áno, tú druhú odrážku. Čiže odveta sa 8 finále Real PSG na programe 9. marca a Real nebude môcť počítať so záložníkom Casemirom. Na konci prvého polčasu dostal žltú kartu a bude nútený ďalší zápas vynechať. V druhom stretnutí 8 finále zvíťazili futbalisti City v útorok na pôde Sportingu Lisabon vysoko 5-0 a štvrťfinále majú na dosah. Ostaňme ešte ale pri tom zápase PSG Real Madrid. Luky, my sme to pozerali spoločne. Ako by si to tak nejako že zhodnotil? Extrémně nudný zápas, remízovej. Mm-hmm. Jako fakt totálně nudný zápas, ve kterém se skoro nic nestalo. Jednoznačně remízovej zápas, který rozhodl individuálně Mbappé. No. Jedna individuální akce, která přišla totálně z ničeho. Vůbec nikdo nečekal, že tam projde, že to trefí. Courtois si vzpomněl na svoje časy se sítkou. Ale reálně tohle byl remízový zápas a fakt hrozně nudný zápas. My jsme kvůli tomu nekoukali na United, ne, že by United hrál líp, to určitě ne, tím jsem se naprosto jistý. Ale čekal jsem o toho mnohem víc, že čekal jsem, že to bude větší jízda. A přestože Paříž vyhrála a Real teda prohrál, tak jsem chtěl stejně ale pochválit Ancelottiho, protože my jsme to spolu řešili, že Paříž je hrozně špatná do uzavřené obrany. Mm-hmm. Prostě když proti něm někdo betonuje, že oni jsou silní na protiútoky. No a myslím si, že to nebylo tak, že by Paříž přehrála Real, co se týče na míči, protože na míči byla Paříž lepší, to je jasný. Ale myslím si spíš, že to byla taktika Ancelottiho, že právě tohle chtěl, aby Paříž neměla tu otevřenou obranu. No. Aby nemohla útočit do otevřené obrany takhle. Mm-hmm, protože viděli jsme na konci Real trošku za pol a hned tam ale prostě Neymar tam trafil skoro jeden gól a potom tam byla i další šance, myslím Mbappého alebo koho do té otevřené obrany. Fanouškové Realu, ale já jsem si tím písal, byli brutální. Ještě jenom půjdem k fanouškům Realu, ale já bych se ještě zastavil u té Paříže, že my jsme pak řešili přece, že to vůbec nechápem, jak Paříž může být takhle špatná do uzavření obrany, že oni nejsou vůbec kreativní, že to nedává vůbec žádný smysl s tím, jaký tam máš hráče. No a zvlášť tam, keď si vezmeš ta záloha PSG, tam byl Verratti Paredes, to je asi to nejkreativnější, co mají. Jo. Byl tam Angel, byl tam Messi, prostě, to už nic kreativnější není. A potom tam ještě přišel Neymar. No jasně, a Mbappé je taky dobrý do té uzavřené obrany, on se všechno říká, že on je rychlej, ale on to vůbec není, takže by on neuměl přihrát nebo takhle kombinovat. Právě. Takže to mě třeba úplně jako šokovalo. Já teďka chápu, proč jim tolik nedaří v té francouzské lize, že tam to proti ním zavře každej. No, ale fakt nerozumím tomu. Právě, když si vzpomeneš na začátek zápasu, tak my jsme si, nebo ty jsi to říkal, že Real je hodně zatažený. A že si právě myslíš, že to prostě tam nějak pinkne Messi. Mm-hmm. Nebo víš, že to bude vyhovovat Messi mu prostě. No tak čakal by si to, no. Mhm. Uh-huh. A vlastně vůbec se to jako nestalo, já jsem z toho byl jako dost překvapený, až jako brutálně. A vlastně ani nevím proč, jako, že se to děje. Že víš, že většinou máme, hej dobrý, tak tyhle hrajou špatně, protože a dáváme k tomu nějaký důvod, nějaký řešení nebo něco takového. Ale tady reálně nevím, jak to jinak jako vyřešit. Že reálně nevidím tam upřímně nic špatného, co by vysloveně bych si řekl, hej, tak tohle je důvod, proč nejsou kreativní do uzavřené obrany. Reálně ho nevidím. Mm-hmm. Je to asi nějaké individuální rozpoložení alebo něco tak jako roku. Tak já nerozumím, jakože v čem potom může být problém. Ale třeba samozřejmě pochválit Real, protože oni bránili vynikajúco. Ne to určitě, ale tak hele takhle, kdyby Paříž dávala v lize každý zápas 6 gólů a teď proti Realu jeden zápas ho nedali, tak to vůbec neřeším. No jasně. Když se stane, prostě máš špatný zápas, ale oni reálně každý týden mají takhle problémy v té lize. Ako, oni vyhrajou ty minulý zápasy. Minulý týden dali Lille 5. To byla taková výjimka. No, ale okay. Jo, jinak potom 1-0. Obecně ty zápasy fakt vyhrávají o gól většinou. Mm-hmm.
Súhlasím, no je to také, že fakt veľmi zaujímavé, že máš tam takých hráčov, takú kreativitu a nielen kreativitu, že pinkači, ale to sú hráči, ktorí vedia individuálne prechádzať súperov, proste však Neymar len prišiel na ihrisko, už tam cez troch prešiel, chápeš? No jasný. Že to nie je len, že tak sú to dobrí playmakeri, tak ťukajú si to okolo brány a nevedia nič vymysliť, ale to sú hráči individuálne schopní, na jednej strane Hakimi, na druhej Mendes, robia tam tie nábehy, šprintujú, že človek fakt až nerozumie, že čo je v tej Paríži vlastne zle, ale na druhej strane, keď sa vezmeme, že im vyhovuje do tej otvorenej obrany útočiť, ale zase vieme, ako by to možno vyzeralo, keby Paríž nechcela trochu držať loptu a Messi, Mbappé, Neymar by nebránili. To by bolo možno... No jasne. To je také veľmi riskantné z ich strany. Ja som sám zvedavý, že keď budú hrať na Santiago Bernabeu a že keď bude náhodou Real lepší, že bude kontrolovať hru, že ako to dopadne potom, pretože na jednej strane Mbappé, Neymar, Messi do tej otvorenej obrany, keď budú mať priestor na tie driblingy a na tie kolmice, tak to bude proste to však vieme, ako vypadol Bayern pred minulého roku to bolo? Minulého roku, ako vypadol Bayern. Jo. Mbappé tam utiekol trikrát, dal tam 3 góly. Ako neviem, či to dal na Mbappé 3, ale chápeš, on tam bol pri všetkom. Čiže takto nejako vypadol Bayern minulého roku. Ale zase na druhej strane, keď bude hrať Neymar, Mbappé a Messi, tak zase ako, čo tam oni vybránia? Ako Neymar sa vracal teraz v zápase s Realom, že mal tam pasáže, ale zase... Jo, to som ho chtiel taký pochváliť. Ale zase, no nie je to zase nejaký, čo si budeme rozprávať, no nie je to nejaký závodník smerom dozadu. No to určite ne, no. Není to závodník, jak tvoj student. No, presne, takže takže je to také veľmi, veľmi zaujímavé a sám sa teším na ten zápas. Ešte tým fanúšikom Reálu písali mi... Ešte jenom poslední vec tý Paříži. Okay. Hele, hned půjdem potom k tomu Reálu, já tě pak nechám, ale jenom k tý Paříži. Hele, napište klidně vy do komentářů, proč si myslíte, že Paříž není kreativní nebo nedaří se jí otevřít uzavřená obrana i přes ty všechny individuality, ale kreativní, že to není tak, že by byl v útoku Lewandowski, Agüero a Ronaldo a byli tam tři zabijáci, ale mají tam prostě kreativní, všichni tři hráči jsou jako kreativní a nás, co napadlo s Vilkem, tak bylo, že jim chybí klasická devítka. Na druhou stranu ta chybí i Liverpoolu a nemají s tím problém. Mm-hmm. Jo, takže ale napište do komentářů, jestli máte právě nějaký, no, jestli si máte nějaký názor, proč si myslíte, že se tohle děje. Protože mě by to reálně zajímalo a určitě si to projdem. A když tam bude něco zajímavého, co jako dává smysl, tak to příště určitě vytáhneme. A zase další věc je aj ta, že keď jsem sledoval Paríž v této sezóně, a to bylo jakože poměrně často, protože doteraz jsem Paríž až tak nesledoval, tak další věc, která mi tak přišla, že oni už keď si niečo vytvorili, tak proste Mbappé v tejto sezóne zahadzuje fakt veľké veci. Messi trafil snáď už 10 krát tyčku. Čiže toto je tá ďalšia vec, že oni už keď si niečo vytvoria, tak oni to často spália. Jo. Čo tiež je, ale to už je skôr asi o nejakej psychike, pretože pochybovať o nejakých streleckých kvalitách alebo nekvalitách Messiho, Neymara, Mbappého asi nemôžeme, hej. Ne, to určite ale ne. Ale toto je tiež ďalší fakt, že fakt... Teraz si spomeniem, asi to bol zápas, neviem, San Etienne, alebo ktorý som to sledoval, Mbappé, také šance, čo tam nedal, to som nechápal, že proste on to netrafil, hej, čiže toto už je tá ďalšia strana. Ale skrz ten zápas Realu Madrid, tam proste, no koľko tam mali tých šancí? A to držali, reálne, dá sa povedať, 70% hry loptu. Neviem, podľa mňa mali 3 šance i s tým gólem. A jedna z toho bola penalta. No, a to neboli také šance, že si povedal, že ty vole, tak toto nedal, vieš, ako možno nejaký náznak alebo niečo, určite, hej, ale... To spíš byl náznak, no. Nič také, že proste ty vole, tak ten Courtois to chytil, alebo ty vole, že chýbalo mu tam polko... Nič také tam nebolo, takže neviem, ale môžem k tomu Reálu ešte? No jasný, už poď. Ja som si písal s tými fanúšikmi Reálu, oni boli zrození, že... Tá Paríž, ktorá hrá tak zle v tej League One a že proste nedokážeme ich prehrať, poraziť, že priemerní, že vôbec nie sú ašpirané na Ligu majstrov, tak mňa to tak trochu zarazilo, pretože síce Paríž akože nemá nejakú ideálnu formu, nie že by Real mal nejakú dobrú formu, to tiež nemôžeme povedať, ale že proste nikdy nemôžeš odpisovať PSG a to je skrz jeden fakt, že oni tam proste majú tie tri individuality, alebo štyri možno. A proste oni aj keď hrajú... No tak možno 4 Hakimi, hej, vynikajúci hráč. Jo, takhle. Napríklad, vieš, alebo proste Di Maria, alebo nie, proste tie individuá tam majú. To, že to nefunguje ako tým, že niekedy nepodajú optimálny výkon, alebo dosť často tejto sezóne, to je jedna vec. A druhá vec je tá, že videli sme, že oni sa 90 minút trápili nejako odomknúť tú obranu toho Reálu Madrid, ale potom tam prišiel ten Mbappé a on tam ten sám gól dal. Jo.
Takže proste odpisovať PSG, že nemajú formu a tak, League One, že mali by to drtiť, áno, mali by to drtiť, ale potom je tá druhá strana, že fakt proste, oni keď nezahrajú tímovo, tak stále tam majú toho Messiho, Neymara, Mbappého, ktorým keď trošku zadrbe v hlave, tak proste ten gól dajú. A to bol presne ten Real Madrid. Čiže ja som nechápal, prečo fanúšikovia Realu sú akože, bolo ešte stále 0-0 a oni boli sklamaní, že proste nevyhrávajú nad takou slabou Parížou, hej, že proste... Ja som čítam tú WhatsApp skupinu, vrajím si, chlapi, preboha, však to je Paríž, akože, však to nehráte s Osasunou. Mm-hmm. Vieš, akože 0-0, dobrý výsledok, preboha, hráte vonku, 0-0, Paríž, viem, že nie sú v ideálnej forme, ale však kurník, však stále je tam ten Messi, Neymar, Mbappé, Di Maria, Hakimi, akože, čo chcete viac, nehovoriť o Marquinhosovi a podobne, akože. No jasný, oni majú ako dobrý tým, proste Paříž, no tam nefunguje na hřišti, ale no, individuály to majú brutálne. No práve, že a práve tie individuality často rozhodujú tie zápasy, takže neviem, no, ako ostatní fanočkovia Reálu, ale za mňa to 0-0, keď bolo úplne v pohode. Ale potom, ako ten Mbappé to rozhodol, tak hovorím si, tak čo ste, keď tu máte tie individuality, proste koľko individualit má Reál? Benzemu. Kámo, ten hral jak král, ale. Jakože... Ale bol vypojený, ale keď mal... Byl, kámo, ale on za celý zápas ztratil jeden jediný míč. Ja, jakože, ty vole, fakt, já jsem se na něj víc soustředil včera, nebo předevčírem. Mm-hmm. A kámo, on v jakých prostorech dokáže udržet míč a najít jako spoluhráče, kámo, hele, to už jsem dlouho neviděl u nikoho jiného hráče, než je střední záložník. A to středních záložníků to mělo pár, že to byl třeba Xavi, Iniesta a tak, ale kámo, jakože, já jsem tohle neviděl u žádného útočníka, asi nikdy upřímně. Že by měl takovejhle přehled o hře. To bylo, je pravda, že já na Real fakt nekoukám často, takže nevím, jestli on takhle hraje každý týden. Ale fakt, jak hrál včera, a to tam nebylo, že by se dostával do šancí, vytvořil nějaký šance, ale to byly malé věci, že na půlce dokázal udržet ten míč, najít spoluhráče, ale kámo, on nestratil jeden míč za celý zápas ztratil, kdy se tam snažil dávat kolmici, myslím, na Rodriga nebo na koho. Mm-hmm. Ale úlet, jako já jsem byl z jeho výkonu totálně nadšený a to vlastně možná většina lidí ani jako si ho nevšimla, nebo víš, jak to myslím, že nebylo tam nic, co by zavánilo jako gólem, ale já jsem byl z jeho výkonu třeba úplně nadšený. A jestli to... také hraje každý týden, tak se vůbec jako nedivím, že ho takhle cení v Reálu. A to je to další, to jsem vlastně já potom potvrdil tými číslami, nie? Že jsem vlastně porovnával Vlahoviča, Haalanda, Lewandowského, Benzemu. To môžeš vytáhnuť ty čísla, to je hodne zaujímavé. V tom ball retention, to je niečo, že ako dokáže ten hráč podržať loptu, alebo že akú má náchylnosť k strate lopty, hej. A samozrejme, útočníka je to možno častejšie a tak. No a porovnával som z toho Vlahoviča, Benzemu, Haalanda, Lewandowského. No a je to hodnotenie od 1 do 99. Že nie je to také, že tak on stratí 5 krát zápas loptu alebo niečo také. Je to proste hodnotenie od 1 do 99. Na základe top 5 lig a priemerov tých hráčov, nejakých útočníkov a podobne, hej. A proste Benzema je v tom najlepší na svete. No neříkej, kolik má Benzema. Začni od toho nejhoršího. Vlahovič mal, teraz trenám trošku z hlavy, hej. Vlahovič mal niečo do 20 z tých 99 hodnotenie. Čiže keby sme si povedali, že je to od 1 do 100, tak akože z 5 lopt podrží jednu. Jo. 4 krát stratí, hej. Že tá akcia u neho skončí, akože, neviem, možno zle zakombinuje niečo, hej, proste. Mm-hmm. Že nedokáže až tak kombinovať, aby som to nazval. Potom bol Haaland, ten bol lepší, ale nebolo to akože nič zásadné, že to nebolo ani dvakrát lepší. Hej, to boli pár tých bodíkov. Potom bol Lewandowski. Ja myslím, že Haaland mal nejak 27 nebo niečo. Niečo také asi to bolo, áno. Potom bol práve Lewandowski, ktorý sa blížil k číslu, alebo prekonal číslo 80 z tých 99, alebo zo 100, aby sa to lepšie počítalo. Jo, no a což potom... už je ale obrovský rozdíl, si viem, že dejme tomu, to Vlahovič má třeba 18, Haaland 27 a Lewandowski 80. To je šílené. To je neuvěřitelný, to je šílený rozdíl, to je prostě hrozně moc, že jo. Když si porovnáš, že prostě, když to řeknu, tak z 10 míčů zkazí levá jakoby 2. Mhm, jo. A když to trošku přeženu, ono jako když to takhle řekneš, tak je to přehnaný, protože Haaland nestratí z 10 míčů 8. No jasné. Jo, ale a upřímně, to se mi zdá jako úlet, jo. Ale z něčeho to vypovídá, protože on tam není jenom o tom, že ztratíš míč, ale tam se nějak počítají i kolmí přihrávky, že za to máš víc bodů, než za přihrávky na jistotu a tak, ne?
Malo by to byť to nejaké komplexné hodnotenie, proste, že ako dokážeš dobre kombinovať proste. Jo. Čiže, takže to jako neznamená, že musíš ztratit míč, ale znamená to možná, že si vybereš to nejlepší řešení nebo něco takového. Může být. Já jsem opravdu detailně studoval, ale prostě je to taká statistika, že prostě ako dokážeš vhodně kombinovat. Hej, že prostě, když hledáš nějakého útočníka, že chceš do kombinácií za podobně, tak myslím si, že v tejto štatistike například taký Firmino by byl velmi dobrý. Jo, určitě. Hej, to jsou právě ty hráči. No a Benzema potom, ten mal 99 z 99. Což je úlet jako. Takže to neznamená, že nestratí ani jednu loptu, alebo že z 90 alebo zo 100, že stratí jednu. Hej, to tak nie je myslené, ale že proste je to jeho ako keby silná stránka a je v tom fantasticky. V tej kombinácii, podržaní lopty, rozdaní prihrávky je proste brutálny. A ono právě do toho jsou potom je právě započítané i ty finální přihrávky a dobrý rozhodnutí a tak dále, no. A jako kam on měl fakt rozhodnutí, že to nebylo, že by udržel přihrávku, nahrál jí dozadu. Ale on několikrát tam posílal Vinnyho a prostě fakt se mi líbilo, jak pracoval s tím míčem. No, No a čo hovoríš ty na to, že fanouškové areálu jakože byli nespokojní s tím, že prostě 0-0 proti PSG, jako nakonec vím, prehráli, ale chápeš ma. Jo, chápu. Hele, mně to přijde jako taková klasika, že vždycky fanoušci Realu a Barsi jsou takový jako přehnaný. Že to tak je vždycky podle mě a vždycky to tak bylo. Nebo víš, jak moje generace prostě vyrostla na tom, že Real a Barsa byly nejlepší týmy na světě. Jednu chvíli to byla Barsa, pak to byl Real, jo, ale prostě Španělsko vládlo fotbalu. Na tom jsem já jakoby vyrost. A jasný, ještě úplně, když jsem na začátku sledoval fotbal, tak tam hodně jako byla Itálie, potom Anglie a pak Španělsko, ale Španělsko to nadvládu měla fakt dlouho, jakože hodně dlouho, dejme tomu, že třeba 10 let prostě vládlo Španělsko fotbalu. Vidíme, no aj majstrovstvá Evropy, majstrovstvá světa tam mali to. Právě, taky. A fakt to tam ničili, byl Roncek, Messi, že jo, v nejlepších letech, v nejlepší formě byli Barca, Real. A fakt to drtili, měli tam brutální hráče, když vím si, že Messi, Neymar, Suárez, že jo, všichni v nejlepších letech v Barceloně. Potom Casemiro, Kroos, Modrič zase za Real hovada, že jo, Di Maria v nejlepší formě své kariéry, co tam ničil za Real, že jo. Benzema s Ronskem, víš, že tam prostě těch hráčů jako, no prostě tyhle dva týmy byly nejlepší a ty fanoušci jsou na to prostě zvyklí. Jsou zvyklí na to, že jsou nejlepší na světě. Pravidelně. Real vyhrál, kolikrát to bylo? Třikrát v řadě vyhráli tu ligu mistrů? Jo. No, nesmysl. To nikdo předtím, ani potom, to neudělal ani dvakrát. Nikdo to neobhájil. Real je jediný tým, který to obhájil, dokonce to udělali třikrát. Takže, nebo dvakrát obhájili. A to je jako úplnej za sebou, abych byl přesný. A to je za mě úplný úlet. A ty fanoušci jsou na to zvyklí a jsou teďka samozřejmě namyslený. Za mě Real je silný tým, mají silný manšaft, ale určitě nejsou největší favoriti na vítězství. To za mě určitě menší jako PSG. Jakože by si favorizoval Paříž před Realem, jo? Já jo. A já jsem o tom robil video na svůj kanál a dal jsem Paříž do té top 4. Real jsem dal až nižšie. Real jsem dal na úroveň Chelsea, Real a ještě někdo tam byl. Hele, to upřímně nevím, no, to je takový, že jako individuál tam má určitě, jenom já tý Paříži prostě nevěřím, že hele, ono to je taky rozdíl, já jsem Paříž viděl párkrát v lize a v té skupinové fázi a tam prostě fakt to měli všichni tři útočníci úplně na párku, ale teďka jsem třeba viděl, že jak Mbappé, tak Neymar se vraceli a dost jako, oba dva. Takže v momentě, kdy a další věc je, že ani se moc vracet nemuseli, protože Real prakticky k ničemu nepustili. No, to je Real iba vynikajúco bránil. Jo. Jakoby jo, ale když už měl Real protiútok, tak oni se fakt se vraceli. Několikrát jsem viděl Neymar, jak se vrátil, zabojoval to stejný Mbappé, to tam několikrát objevil v uvozovkách na Bekovi. Takže pokud Paříž bude hrát týmově a budou takhle makat, aspoň v té lize mistrů v těch důležitých zápasech, tak jsou určitě dál než Real, to určitě. Teďka otázka, jako jestli to tak fakt bude, no, jestli to nebyl jako jenom jeden zápas, víš, jestli teďka v druhém zápase už zase nebudou mít ego na střeše a už se tam vracet zase nebudou, jo. Nevím, Paříž prostě musí dokázat, že jsou tým. Individuálně mají nejlepší hráče na světě. To jako podle mě. Určitě ano. Určitě, jo, já jsem přemýšlím nad tím Bayernem ještě, že mají jaký brutální hráče. Ale jo, a City, že jo.
Ale jo, za mě mají jako nejlepší hráči na světě. Otázka je, jestli to dokážou uhrát i týmově. City jsou prostě brutální tým. Bayern je brutální tým. Paříž má výborný individuality. Dokážou to utáhnout jako tým? To uvidíme, to je otázka. A pokud jo, tak souhlasím, že jsou velký favoriti. Pokud ne, hele, já upřímně, když jsem měl vsadit před zápasem, tak sadím na Real. Na postup jako. Aha. A to je právě... Já už ne. No teď už... Akože ja ani myslím, akože ani pred zápasom. Aha. Lebo no. Tá forma Reálu išla v posledných zápasoch dole. OK, nemali Benzemu, ale proste zaváhania, straty, nevýrazný. Vinicius tam vôbec nepotiahal v posledných zápasoch. Takže ja už som bol taký, že už do zápasu som šiel s tým, že PSG je pre mňa favorit. A to som ešte možno niekedy v decembri vravel, že je to naopak. Ale už teraz v februári som vravel, PSG je favorit. Jo. Ale očakával som nejakú x-kový zápas alebo niečo, ale pred zápasom som tvrdil, že proste PSG podľa mňa je favorit. Neznamená, že musia postúpiť, ale jo. Že tam podľa mňa idú ako favorit, čo sa týka formy a podobne. Tak pro mňa bol teda favorit Real, ale ne nejak veľký. Tak stále môžu postúpiť, hej. Iba 1-0. No určitě. Já upřímně ani teď nevím, jestli na koho bych si sadil na postup. Jako Paříž má určitě lepší výchozí pozici, ale za mě to není vůbec rozhodnutý. Za mě je to jako nějaký start, ale vyhráli Vogo, to nic moc neznamená. Navíc Real teďka bude hrát doma, takže já si furt myslím, že to furt pade na pade za mě. Mm-hmm. Za mě to pade na pade už nemůže být, keď vyhráváš 1-0, ale... No, já to beru tak, že vyhrává 1-0, ale mají výhodu domácího prostředí, víš? Mm-hmm. Mm, to je pravda, no. Takže za mě to je fakt furt pade na pade, no, že já nedokážu říct, že kdo. Věřím tomu, že Paříž, pokud zapne a předvede nejlepší výkon, tak nejenom, že může postoupit, ale může i celou ligu mistrů vyhrát. Jenom já upřímně nevěřím těm individualitám, no. Fakt ne... Nevěřím tomu, že budou makat pro ten tým, že prostě to tam zase nebude tak, že brání v šesti, no. Za mě už to je 65% PSG. OK. No a ten další zápas, který jsme... No počkej, hele, tak pojďme se, můžeme se možná i vsadit klidně. Jo, můžeme. Já se vsadím, že Paříž nevyhraje druhý zápas. Tak oni nemusí, tak 1-1, ne? Jak? No, jakože jo. Jakože, no, víš, prostě... já typujem postup, víš, takže remíza je pre mňa postupová, chápeš? Remíza, okay. Vzhľadom na ten priebeh zápasu, ktorý bol teraz, pre mňa remíza dosť akože v hre, by som povedal. Mm-hmm. Ja proste verím v postupu PSG. Okay. Ako no to bude, to, neviem, to do ale toho, postup jo, PSG. No. A neveríš, že vyhrajú teda na Real? Nie, ja by som si kľudne stavil na remízu 1-1, alebo 0-0. Jo, ok, dobrý, tak to budem dál, no, to sa nebudem sázať. Ďalší teda zápas, City PSG, City vonku porazilo... City Sporting. City vonku vyhrali 5-0. Prakticky sú už jasným účastníkom štvrťfinále. No a to sa len potvrdilo, že oni sú v takej forme, akože OK, mali v úvozovkách iba Sporting, ale akože rozdrviť Sporting 5-0, tak to je trošku úlet. A práve keď som... Ja som to vlastne, keď sme spolu pozerali Real PSG, ani ti nepovedal, ale tak som si vlastne pozrel, že hej, že 5-0 v Lige majstrov 8 finále, kde je 16 najlepších mustiev, tak prvá vec, ktorá ti napadne, že samozrejme City je úplne niekde inde, vravíme to každý podcast, hej, že proste je najlepšie mústvo na svete pre mňa. No. Ale potom som si tak pozrel spätne, že ty vole, akože 8 finále Ligy majstrov, kde by mali byť 16 najlepší, a proste stejne to ten jeden tým akože dá 5 ku tomu druhému. Vieš, akože je toto fakt tých 16 najlepších? Jak to myslíš? Akože viem, že sem tam sa stane, že proste aj nejaké veľké mužstvo dostane výpras od druhého veľkého mužstva. Hej, proste vidia, aj Barca, Bayern a podobne. Ale že je vážne Sporting ako tým 16. najlepším alebo 15. najlepším mužstvom? Keď tam proste príde City, dostane tam 5-ku. To je možno skrz takú tú... Ja viem, že pre nich to je príbeh a niečo, aj pre tých fanúšikov, hej, že malé mužstva a podobne, ale... predsa neexistujú lepšie týmy a to je taká trošku myšlienka spojená práve s tou nejakou Superligou a podobne. Chápeš ma? Že proste... No... Je ten Sporting akože... Jako asi, ako není. No, ako, ja viem, že kľudne tú peťku môže dostať aj nejaké iné mužstvo, aj no, jasne, Juventus, Inter, to sa stať môže, ale ako,
ani tá atraktivita zápasu, ani nejaký predvedený výkon sme nakoniec nevideli, hej, ani nič prakticky. Samozrejme, veľký kredit je hlavne akože na stranu City, ale, ale to isté sa vlastne stane v štvrťfinále. Ajax, Benfica zápas, Ajax síce ide dobre v holandskej lige, ale je to stále iba Ajax. Bude mať Ajax v štvrťfinále a potom ešte, nedaj Bože, dostanú City a City im dá zase peťku. Vieš ako? Nemusí to stať, ale neviem, ja som taký, že ešte aj si to 8 finále dokáže byť niekedy tak nezaujímavé. No to jo, no. A tak ja třeba skupiny jako nekoukám prakticky, ja koukám jako jenom, když se hraje nejaký veľký zápas, což je v tých skupinách hrozně málo kdy. No, no práve, vieš, a 8 finále by si čakal fakt nejaké zápasy a stále to tam proste nechodí, no. Že to, no, taký ako moje taký, taká, akože, také zamyslenie, že Liga majstrov je späť super, ale tiež proste tie najlepšie zápasy stále ešte proste nevidíme. Každý deň. Jo, ale ja to beru tak, že to začíná ve štvrtfinále, no, taková ta fakt veľká jízda, ale s tým, že už prichází, víš, teďka Paříž, Real máš veľký zápas v osmifinále, Inter, Liverpool máš veľký zápas už v osmifinále. Ako jo, no, ale že stále to proste nie je také, že povieš si, ty vole, tak hrá dneska, neviem. Keby hral, kamo, keby to City hralo, už iba s tým ACčkom. Vieš, tak už tomu taký nejaký náboj, proste povieš si, tak je to ACčko. Jo, dostal, pretože je to historický náboj. Ale no. Historický, ale proste aj tak sú prví v líge a podobne. Vieš, že aké to je, no, že za mňa niekedy trochu také. Jo, ale hele, za mňa je to úplne OK. Je to proste podle zásluh, oni si tam ako postupili, ja viem, oni si ten postup ja zasloužili. Ja viem, ale že je to pre mňa také, že neatraktívne, no. To je, tak proto jsme na to. Tak, hele, proto taky ty zápasy jsou dva, když si to vemeš. To stejný Bayern Salzburg, taky totálně neatraktivní zápas. Nakonec skončil vyrovnaně 1-1 s tím, že Salzburg byl lepší, protože já jsem koukal teda jenom na sestřih. Ale Salzburg měl fakt mnohem víc šancí. Bayern to vyrovnal až na konci, co tam pouštěl Koman, myslím, v 89. A za mě to prostě za mě je tohle úplně OK, úplně jako v klidu. Neviem, ja s tímhle třeba vôbec problém nemám, no. Mne je to iba trochu ľúto. Koho? Mne je to iba trochu ľúto, že je to také. Hele jo, ale tak reálne. Odveta už jak úplne stratí atraktivitu, vieš. No počkej, no jasne, to vôbec nemá žiadnu atraktivitu, tá odveta. Ale počkej, jo, teď si vem, že by sa včera hrál zápas, dejme tomu, City, ja neviem, City s Bayernem a potom Inter-Liverpool, tak bys byl nasranej, že chceš vidět oba dva zápasy a nemůžeš, protože oba dva se hrajou najednou, že jo? Tak jeden až o 7, druhý až o 9. Máš řešení, to se mi líbí. To je pravda. Ako to okay, není tak žádný disrespect Ligy majstrov, alebo Sportingu, alebo někomu, hej, len je to také prostě, no, že... No, neviem, jak to mám vysvetliť lepšie asi. Ale poďme na ten Bayern Salzburg, lebo toto úplne dementuje to, čo som vravel. Salzburg v prvom zápase by som povedal, že dosť vytrápil teda ten Bayern Mníchov. Salzburg ja bych klidne řekl, že přejel. No, přejel. Mňa najviac potešil Gnabry a Coman na wingbackoch. To bola veľká jízda. Ale Salzburg lepší, no. Ako, ja som nevidel ani zostrih, ešte mám ho nahratý, ale nevidel som ho. Já koukal teďka během toho, co jsem snídal, tak jsem koukal na ten sestřih, no. No a Bayern, nevím, no, jsem vědavý na odvetu, ale já jsem si aj tak nějak potom pozeral nějaké z ty stránky Bayernu a podobně jako vždycky a tam dávali, že vidíme, že problémom v obraně je iba Upamecano, to jsem vlastně nikdy nevytiahol, ale že dost se na něho akože dává taká dost velká kritika, aspoň z některých radov fanoušiků Bayernu, že prostě Upamecano prostě nie je taký dobrý, jako se očekávalo, že nemá taký dobrý impact. A teraz tam byl prostě Zíle, ten tam horel, byl tam Pauard, byl tam Lucas Hernandez a prostě nefungovalo to absolutně. Ta obrana Bayernu je taká, že povedal by som velmi, velmi zvláštna. No ale ani ako ofenzíva sa nepredvedla. Štepán opäť skupine nakladal Sanému. Klasicky. Klasicky. To proste ví, že když sa Bayernu nedaří, tak Štepán bude nadávať Sanému, ať hraje kdo jak chce. No, takže asi tak. Opäť bol Coman králom. No a... No a... Co dal dva góly letos. No však práve som povedal, že dal druhý gól a už mu dávajú 15 miliónový kontrakt. No ale neviem, že som vedavý, ak bude s tým Bayernom, akože bolo by to mega prdel, keby Bayern vypadol to Salzburgom. Ty vole, ja ako doufám, že ne, a proste
to prostě by bylo úplně na hovno ve čtvrtfinále pak, jako. No bylo, však jasné, že bylo. To by se úplně přišli o zbytečně nějaký velký zápas, já chci prostě zápas Bayern City ve čtvrtfinále. Mhm. Len vám chcem povedať, že čo napísal Štepán po zápase PSG Real Madrid, hej. Byl by iný vývoj dať Mbappé penaltu, hej, že keby ju nekopal Messi. Je to fuk, nejsou to súperi, akože pre nás, pre Bayern Mníchov, nás dokáže poraziť jen Bochum, ne tyhle kokoti. A potom príde Salzburg a chlapci z Bayernu sú trošku vytretí, hej. Ale tak majú ambície minimálne. Je tak. No a posledný zápas, ktorý tam ešte je, to je vlastne Liverpool-Inter. A tam máš aj nejakú citáciu od Klopa. Ja? Mhm, už dvojka téma. Jo, ako v tý témne, aha. Úplne na spodku. Jo, dnes to nebol osilnivý výkon, ale stačilo to na vstrelení dvou nádherných gólů. Byla to velmi fyzická hra, nebránili jsme jich přímočarost moc dobře, ale v takové hře musíte držet míč déle. Jakože souhlasím s tím, že to nebyl osilnivý výkon, ty góly za mě jako nebyly úplně nádherný. No právě to nechápem jako myslel. A no, to taky nevím. A... Ale jinak s tím jako souhlasím, no, byl to takovej, jako mě ten zápas upřímně bavil. Jo, a mě hodně. Mě ten zápas bavil, za mě to byl dobrý zápas a i kdyby to skončilo 0-0, tak furt si říkám, hej, byl to super zápas. Na rozdíl od toho zápasu Real Paříž, který byla fakt nuda. Ale mě tohle bavilo, oba týmy napadaly, oba týmy tam lítaly, evidentně tam chyběla kvalita na míči, to bylo hodně vidět. A muž zápasu jednoznačně Klopp, jako tam není o čem, tam prostě Inter byl lepší v druhém poločase do té 60. minuty, než udělal Klopp to trojstřídání a za mě Klopp tím vyhrál zápas, jako jednoznačně. No a Hendo uprostřed hřiště totální suverén, to, že si dovolil sundat Maného takhle brzo v klíčovém zápase Ligy mistrů, to jsem čuměl. Ale to jsem Diaz ale hodně... tam potom urobil riadný větor. Ne, já vím, jako Diaz je skvělý, ale i tak si říkám, že jakoby... Víš, že spíš bych čekal, že tam pošle Diaze místo Žotu a Firmino tam nepůjde, víš, jak to myslím. A vlastně Žota šel dole na polčas už, či ne? Či no právě, ten, no jo, Žota šel o poločas a šel tam Firmino. Mm-hmm. Ale spíš bych čekal, víš, že půjde dolů Žota a pošle tam Diaze a že Firmino tam jako nepošle. Mm-hmm. A jako fakt bych nečekal, že stáhne Maného takhle brzo, i kdyby to bylo třeba v 75. jak si řeknu OK, že třeba má prostě špatný zápas a tak, ale fakt jsem čuměl, že ho stáhl takhle brzo, to za mě byla velká věc. Mm-hmm. Ale extrémní pochvala pro Klopa, že má na to koule a evidentně má v Diaze obrovskou důvěru. Jakože za mě příchod Diaze posunul Liverpool na novou úroveň. A to vůbec nechci říct, že by ten zápas vyhrál Diaz. Ale oni se teďka dostali na tu úroveň City, že prostě můžou vyměnit i svoje, no ne úplně na úroveň City, ale částečně, že můžou vyměnit svoje klíčové hráče a vlastně je jim to úplně jedno. Protože kámo, jako stáhnout Maného v ten nejvíc klíčový zápas proti Interu, v 60. minutě, to chce koule. Mm. Tak ono to je také, že povedal by som, že tá prvá varianta je u Liverpoolu oveľa lepšia ako podľa mňa varianta v City. Chápeš? Určite. Len proste v City je to tak, tu možno špekuje, ty vole, tak Salah je suverene najlepší, tak jeho dole nedáš, mm-hmm. Hej, ale za City máš fakt 6 hráčov a proste nemáš tam jasného suveréna. Tam sa proste rozhoduješ na základe nejakej aktuálnej formy. Aha. Ale proste Mahrez, Sterling, je ti to jedno. Foden, ten, je ti to jedno. Ten alebo ten, je ti to jedno. Chápeš, že fakt City máš 6 úplne rovnakých a nemáš tam taký ten faktor Salah, Ronaldo alebo Mbappé, že tak toho nedám dole, lebo on to ešte dokáže rozhodnúť. Mm-hmm. Takého hráča City nemáš. Tam proste meníš hociak. Ale v Liverpoole predsa ten Salah má imunitu, ako čo si budeme rozprávať. Ako jasnú má imunitu. A dáva to smysl, no? Tak to zase dal gola, že jo? No jasne, dáva to veľký zmysel. Inak tomu zápasu ja by som chcel pochváliť, okrem Škriňara, ktorého som chválil už na storke, ktorý bol podľa mňa výborný, Perišiča. Souhlasím. Ten tam lietal, ako tom bol neuveriteľný, ako tam lietal. Ten bol fakt akože vynikajúci. No a potom práve z Liverpoolu Diaza, ten prišiel na ihrisko a urobil tam taký vietor ako ani Mané, ani Salah podľa mňa. Ako Salah dal nakoniec gól, ale
čo sa týka nejakej, nejakého fakt akože takého, že Diaz prišiel a hneď bolo o ňom počuť. Ako Mané bol podľa mňa stratený, nepočuli sme o ňom, Žota v prvom polčase úplne mimo a prišiel Diaz a fakt to tam akože brutálne rozbehal a dal tomu Liverpoolu úplne že iný rozmer, takže Diaz veľká pochvala, Škriňar veľká pochvala a Perišič, akože ty vole na tom wingbackovi, ja ho tam tlačím už asi 2-3 roky na toho wingbacka a on tam posledný rok hrá fakt výborne a včera to len dokázal podľa mňa. Mm-hmm. A potom, ak môžeme aj kritizovať, tak ofenzíva Interu, nehnevajte sa, ale je to zlé, Lautaro úplne mimo toho, už fanúšikovia Interu posielajú niekde do série B, čo som čítal komentáre, v ich fanúšikovskej stránke podotýkam. No uh-huh. A Džeko tiež riešenie situácií, sme sa o tom bavili pred podcastom, že akože, prečo nestrieľa? Ako, vždycky tam hľadal nejaké riešenie, prihrávku a podobne, nejaká chladnokrvnosť, čakal by som, že tam proste udrie na tú zadnú alebo na prednú hore podbrnú ala Van Persie a on tam stále hľadá do nejakého šprajcu Alexisa alebo Lautára, no neviem, ja som z toho bol hotový. No takže ofenzíva Interu veľký problém a potom samozrejme šírka kádru. Hej, proste nemá tam ten Inter alternatívy stále, ale tak vieme, finančná situácia a oni ešte potrebujú pre mňa nejaké 2 roky, aby vyzerali na tej európskej scéne. Hlavne tá šírka kádru, pretože vyletel im Barella a potom pozerá, že koho do zálohy poslať a na lavičke máš Gagliardiniho s Vecinom. Hej. Chápeš ma? Jo, a ten problém prostě je ten, že on mohl přijít Džeko, jo, kdyby zůstal Lukaku, tak mají brutálního náhradníka, že konečně mají tu šířku kádru, ale on odešel Lukaku a přišel Džeko za něj. No právě, až ten Alexi, on je teraz jako, že má dobrou formu, dokonce lepší jako Lautaro, ale prostě, keď tam jsou dvaja, tak on může jít iba za jedného. No jasně, no. Hej, a ten druhý, takže oni stále podle mě chýba Interu ta šírka kádru a čo som sa akože brutálne rehotal, ak sme chválili Klopa, že ako výborne zvládol zápas striedaniami, tak keď sa pozriete na Inzaghiho, tak on to pre mňa vôbec nezvládol, pretože hej, Klop urobil do 60. minúty 4 striedania a to bolo 0-0. Inzaghi urobil jedno za stavu 0-0, v 70. šiel Sanchez, ale on potom dostal v 75. gól na 1-0, nestriedal, v 83. na 2-0 nestriedal, išiel tam, ešte Klopp urobil skôr striedanie a potom tam poslal troch hráčov v 87. minúte, išiel Darmian miesto Dumfriesa, Ranocchia miesto De Vria, Gagliardini miesto Vidala a potom ešte v 91. išiel Di Marco za Bastoniho. Hej, akože to, ale už len tie mená, ktoré šli hore, Darmian, Ranocchia, Gagliardini, Di Marco. To nie sú hráči, ktorí tie nejako idú urobiť rozdiel. No to ne, no. A to za to samozrejme nemôžeme vidieť Inzaghiho, hej. To je ako, no to jasné, ne, za to, ale ako, to ne, ale za ten čas střídání určite, pretože minimálne tí hráči byli čerství, že jo. No jasné, minimálne. No, Darmian na tom wingbackovi by tam lietal aspoň. Závodník náš obľúbený. Ale ako pravím, tá lavička je rozhodujúca, hej. Proste, keď sa pozrieme na lavičku Interu, tak ešte mali nejaké absencie, ale ste šírka kádru, útok proste no nepasuje to podľa mňa, nepasuje to. A na tej európskej scéne ešte potrebujú trošku viacej. V lige im to možno stačí, bude na ten titul? Možno. Ale na európskej scéne, tej úplnej top scéne, pretože verím, keby mal Inter ľahšieho supera, tak je v pohode v štvrťfinále. Ale jo, s tými najlepšími sa rovnať ešte nemôže určite. Ne, a to nikto si to z lige, ale ako Ešte asi nie, no. Určite ne, tak akože všim je kdokoliv, kdo by šel proti Liverpoolu, tak bude mít, neříkám, že nemůže vyhrát, i Inter může furt postoupit, ale nemají určitě lepší tým. Ale musíme jich pochválit za ten výkon. Určitě, jako hráli fakt výborně, mně se líbil výkon Interu. Pro mě byli ještě lepší, jako Liverpool. No, do 60. minuty byli lepší. Mhm. Jako potom Liverpool fakt, potom co přišel Diaz s Hendem, tak to tam fakt začali motat, jako no. Mhm. Takže a Henda bych chtěl extrémně pochválit, protože od té doby, kámo, co přišel on, tak Liverpool fakt převzal střed hřiště, ale že totálně. Nebyl fakt výborný, a to jsem taky sem čuměl, že šel dolů prostě Fabinho, že no fakt právě, že Fabinho poslal dolů velký jména. Fabinha a Maného.
a vlastně i Jotu, ale tak Jota je takový, že na pomezí náhradník základ, ale Fabinho a Hendo to jsou hráči, který si ani nedovedu představit, že by nehráli celý zápas tyhle dva. Podle mě si Jotu už trošku urazil. Proč? Pomezí základ a lavička, jakože základ lavička, že to je jasný základ prostě. No dobře, ale potom, co teďka přišel Diaz, myslíš, že bude jasný základ, co bude hrát každý zápas? Za mě určitě ne. Vůbec. Za mě přesně jako Diaz bude pomezí základ lavička. Já si myslím, že sa Diazom nemení nič. Pre Jotu. Tak to si nemyslím. Že Jota už je útočník, podle mě, na kterého tlačí Firmino a právě myslím si, že Diazom väčšia konkurencia pre Maného, protože Diaz hrá zľava, na pravačku. To určitě souhlasím, ale ono to může úplně v klidu znamenat i to, že může hrát Diaz vlevo, Mané vpravo a Salah v útoku, že jo? On to tam prostě může protočit jak to, takže já si myslím, že právě Diaz je přímá konkurence pro Jotu. Ne tím, že by začal hrát v útoku, ale tím, jak ty hráči ostatní jsou univerzální. Ako tým áno, len podľa mňa stále v útoku hrať nebude. Jemu to proste pasuje na tej pravej strane a nemá dôvod pre mňa dávať Salaha do útoku. Hele, upřímně to je úplně jedno, kde hraje Salah. Jestli hraje vpravo nebo v útoku, za mě to je fakt jedno, že on je výborný na obou postech. Samozřejmě ne vlevo, ale vpravo i v útoku je podle mě jako výborný. A já bych se tomu nedivil třeba, no, jakože... Hele, takhle, Jota taky přišel s tím, že je vlastně konkurence pro Maného. A nakonec skončil v útoku, že jo? Ale vravili jsme, že může hrát v útoku. Jo, jako může, no. Ale nikdo by nečekal, že bude hrát v samostatném útoku. Víš, jakože že bude 9 ve 4-3-3. Takže... Já si myslím, že Jota určitě nemá jistý místo v základu. Tom jsem přesvědčený. On hraje skvěle, je výborný a minimálně ty nejbližší zápasy určitě začne v základu. Ale nemyslím si, že je to tak, že je to jasný základ jako Salah nebo Mané. To si jsem docela skoro jistý, že není. Já si myslím, že s tou formou, kterou má, tak jednoznačně ano. No, ale nebo tak, hele, no uvidíme, ale za mě i to, že ho sundá o poločase, je takový trošku jako signál. No jasně, určitě ano, ale Nesundáš o poločas prostě jednoho ze svých nejlepších hráčů, víš, jak to myslím, nebo kterýho řadíš v hierarchii hodně vysoko. Za mě by pre Jotu je nejhorší scénár, jako pre samostatného Jotu, jako člověka hráče, nejhorší scénár to, že se rozohrá Firmino, a potom Jotu už môže dať iba naľavo, ale naľavo máš už ponovo Maného a Diaza. A toto je ten prúser. Hej, ale zas vždycky to môže dopadnúť tak, že proste ten Firmino tam bude aj tak max iba 60 minút a potom tam pôjde Jota, hej, ale... No jasne. Akože hele, ja zdravá si konkurencia. Fakt myslím, že to je styl City, tak by to za mňa i mělo bejť, stejne ako to je takhle v City, že proste hraje ten, kdo má největší formu, že máš tam 5 hráčů, dejme tomu 4, který se bijou o dva posty. Máš no, tam Salah nemá konkurenci. Jo, Salah je prostě jistý, toho nemusíme řešit. Ale máš tam Mané, Diaz, Firmino, Jota a za mě tyhle 4 se pobijou o dva posty a budou se prostě točit. S tým, že ako si povedal, no musím s tým súhlasiť, že za istých okolností by tam teoreticky ten Salah do toho útoku mohol ísť a niektorý z tých krídelníkov, keby mal dobrú formu, môže ísť napravo. No. Jo, hele, ako kdyby Diaz v každém zápase dodrtil a Mané taky, tak nevěřím tomu, že bude jeden z nich sedět. Prostě tam pošle oba, když budou mít super formu a Salah bude do útoku. Mm-hmm. Je to určitě ano, protože keby drtil já si tam... myslím, že právě v té univerzálnosti je síla, no, že přesně v tomhle vyniká City, že jo? Že mají prostě raketu hráčů, který tam můžou vyměnit, no. A ťažko nějako definovat často ty posty. Tam vysloveně pravý krídelník je iba Mahrez, ktorý fakt hrá vždycky skoro iba vpravo. Jo, a ale Sterling zvyšok... hraje zleva väčšinou. No. No, ale ešte aj v útoku dohral. Vieš, že proste vie to tam byť dosť flexibilné. No. Je to tak. No a keby sme to mali nejako uzavrieť, tak Inter alebo Liverpool, tak asi sa prikladneme už na stranu Liverpoolu. Jo, tak 2-0 je hodne, navíc to bol venkovní zápas, tam si myslím, že je asi hotovo. Upřímne by mňa hodne překvapilo, kdyby to Liverpool ešte stratil. Stát sa to môže. Ale za mě už je tady hotovo. Sporting City, tam to nemusíme riešiť, tam to je jasné. City a Bayern Salzburg, čo očakávaš možno? To jako určitě očekávám postup Bayernu, ale po tom prvním zápase tomu nic nenasvědčuje. Ale beru to tak, že ten další zápas je tam nějaká pauza mezi tím. Bayern teďka fakt nemá formu, dostali 4 od Bochumy. Takže... to je náš Bochum, pozor. Yes, Bochum. A kdo byl ten druhý tým náš? Tým? Mohuč. Bochum, Mainz. Bochum a Mohuč, yes. Musíme se jenom podívat na zápas Bochum-Mohuč. A
No, ale myslím si, že Bayern půjde dál, jakože ty individualita a ta kvalita se tam prostě ukáže. A hele, kdyby se hrálo hned příští týden znova, tak bych tak přesvědčený nebyl. Ale takhle si říkám, že víš, že prostě oni teďka fakt nemají formu. Ale za jak dlouho se hraje, za 3 týdny až ta odveta? No tak teraz hraje ta druhá štvorice, tam je United, Juventus a Chelsea a ještě někdo. A potom vlastně asi hned další týden se hrají odvety. Že každý týden bude teraz Liga majstrov. Já se jdu podívat, já si myslím, že tam je ještě týden pauza. Ještě týden pauza, že by tam byla? Tomu nevěřím. Mrkám. A ne na mrkaj. Tebe, na Ligu mistrů. No United hraje určitě teraz. To víme. United, Atleti, Juventus, Odveta se hraje 8.3. No takže... No je tam týden pauza, jak jsem je říkal. Je tam týden pauza. A nehrají United dvakrát po sebe, že se to obrátí. Ne, nekoukám na to. Je tady 23.2. Atletico United a 8.3. Bayern Salzburg. United Atleti to bude jazda, ale jedno, čo to, nie to nie, že jedno oký proti slepému, ale to bude vozíčkár proti vozíčkárovi. Jo, no, nebo spíš dva slepí vozíčkáři. No, zápas handicapovaných, no. to bude hrozná jazda, já se na to strašně těším. Kokos, no, to bude bomba. Velká. A v útorok hra kto? Či to máme nějaký potenciál nějakého streamu? Já už jsem to vypl, ale je tam Chelsea s někým, já nevím koho mají. Lille. Aha. Chelsea, Lille, Ajax. Ty no hej, povedz, to je právě to, co jsem vravel. Tí další 8 finalisti. United Atleti, to je dobrý zápas, to si prostě pozrieš. Jo. Chelsea, Lille, Villarreal, Juventus, Ajax, Benfica. No jasný, no, to je v píči. No. Jako asi budu koukat na Chelsea, že jo? Ale no to jasné, tom, že je to Chelsea. No jasné, to je jasné. To stejně tak jako koukám na Chelsea Barne, že jo? asi. Podle mě asi to úplně jako teda skvěle definoval. Jo, jako upřímně mě třeba to vůbec nezajímá. A neříkám, že nemůžou postoupit, ale jako na zápas Lille bych se v životě nepodíval. Ale je tam ta Chelsea, takže jako se koukat budu, no. No jasné. A právě pokračujeme Chelsea. Tá predĺžila európsku dominanciu. Futbalistom londýnskej Chelsea sa na druhý pokus podarilo uspieť na majstrovstvá sveta klubov podľa FIFA. Po predĺžení zdolí brazilský Palmeiras 2-1 a pridali tak do svojej zbierky poslednú chýbajúcu trofej z veľkého podujatia. Okrem toho predĺžili sériu víťazstiev európskych klubov, ktorú začal v roku 2013 Bayern Mníchov. Chelsea je po Manchester United a Liverpoole tretím anglickým tímom s víťazstvom na MS klubov. Pozdravujeme City. Zverenci Tomasa Tuchela napravili zaváhanie spred 10 rokov, keď podľahli inému klubu z Brazílie. S Corinthians tedy prehrali 0-1. Rio Ferdinand, toto je inak veľmi vtipná hláška, ktorou ja totálne nesúhlasím. No. Kai Havertz by už prakticky nikdy nemusel v drese Chelsea kopnúť do lopty, pretože splákal svoju prestupovú čiastku. Strelil 2 najdôležitejšie góly v histórii klubu. Viac už dělat nemusí. Nevím, jako mistrovství světa klubu upřímně jako zajímá, já jsem se na to ani nedíval. Ani já. Tak to iba pro ten klub, který tam je. Právě, ale jako to je tak, jako že pro ten klub je taky zajímavý Chelsea Barnley, chápeš? Mhm. Já se zase vracím s klukům z Barnley, jo, oni taky v Premier League nebudou, tak se chceme ještě užít. Ale víš, že jako pokud je ten zápas fakt prestižní a tak prostě to je finále Ligy mistrů, tak to je každý kouká na ten zápas, každý ho chce vidět. Každý se na to těší a fakt to chce vidět, i když nejseš fanoušek toho klubu, stejně se na to podíváš. A v ten moment, a vždycky máš nějakého favorita, kterému fandíš více. Jo, prostě. Jo. Ale upřímně tady, ti to je úplně, ale úplně uprdele. Já jakože, jako já jsem viděl na Live Sportu, jsem měl jako zaprý ty... Jo, ale to mám fakt na jako každý zápas, prostě nedíval jsem se na to, což je to podstatný a upřímně mě to jako nebavilo, nebo ne nebavilo, ale nezajímalo. No jasné. Takže za mě, já nevím, za mě mistrovství ta klubu vůbec není důležitý, za mě to je úplně zbytečná trofej. Všichni ví, že Evropani nebo evropský týmy jsou lepší než jihoamerický nebo asijský. Tam nemáš jako o čem moc debatovat. Za mě tahle soutěž je udělána spíš pro ty asijský a jihoamerický týmy. Protože když oni náhodou vyhrajou, tak je to tam je to obrovský boom a žijou z toho 5 let. Mm. Ale pro ty evropský to podle mě nemá vůbec žádný nějaký efekt, že tam když tam prostě počítáš s tím, že musíš vyhrát. Jo. To je povinnost, no.
Je to povinnost tam vyhrát. A kdyby Chelsea nevyhrála, tak je to ostuda úplná. Ako bola v roku 2012, tedy čo prehrali, no. Takže prostě za mě nevím, to není, já souhlasím s tím, že ten gol vize mistrů to jako je něco jiného u Haverce, ale tohle upřímně, že dal tej penaltu proti Palmeiras, super, se šli zakopat na pláž, kluci, no. Kámo, ale aj ani s tou Ligou majstrov nesouhlasím, akože, dobre, oni vyhrajú, majú z toho nejaký zisk, hej, že vyhrali trošku väčší, ako majú tie ostatné týmy, hej, však jasné, v finále je to nejako odstupňované a tak, ale proste je to jeden gól a ten Borec stal 85 miliónov, či koľko. Jako máme, tak, ja súhlasím s tým, že on bude On nevyhral proste iba, jak to vám povedať, dobre, on dal ten gól, ktorý rozhodol Ligu majstrov, hej, pozdravujeme Maria Géceho mimochodom, ale však oni išli tou súťažou, a on na to nemal nejaký zásadný vplyv, že sa dostali do finále. To je jedna vec. Mm-hmm. A proste tí chlapi ostatní, ktorí dostali Chelsea do toho finále, čak už oni zarobili veľké peniaze. Oni zarobili veľké peniaze, lebo dostali tu Chelsea do finále. Odmeny za zápasy, vysielace práva, bonus prize money, hej, za ten samotný postup. Toto dosiahle ostatní. On rozhodol ten posledný, ale on im nezarobil iba on tých 150 miliónov, alebo koľko dostane, keď on im zarobil opäť iba nejakú časť toho, že áno, tak si to vyhral, tak máš, ja neviem, o 15 miliónov viacej ako ten druhý, ktorý bol vo finále, ale prehral. Vymyslím si, hej. A to ako úplná blbosť podľa mňa. Akože, nech má tú nálepku, že on to rozhodol a niečo. Ale hovoriť, že splatil 80 miliónov, ako sorry, ale to je pre mňa strašná volovina. Jo, to je. Já souhlasím s tím, že on bude navždycky nikdy na něho fanoušci Chelsea nezapomenou. Tím jsem si naprosto jistý. No jasné. Ať už udělá cokoliv. I kdyby teďka od teďka byl už nedal žádný gól, tak na něj fanoušci Chelsea podle mě nikdy nezapomenou a vždycky budou vzpomínat dobře. Už jenom kvůli tomu gólu ve finále ligy mistrů. Prostě pamatuješ si toho, kdo ti dá gól ve finále ligy mistrů. Rozhodující. Pojďme scénar. Prejdu 2 roky a hej, ten scénar, co si povedal, že nedá gól už ani za ty další 2 roky v Chelsea. No, to je hodně sci-fi, ale OK. No, hej, je to hodně sci-fi. Ale povedzme, že tie ďalšie 2 roky budú katastrofálne v jeho podaní a proste bude na odstrel, že aj tí fanúšikovia Chelsea povedia, nech ide ten Havertz preč, hrá proste, že houby s makem, jo? No. Cením prirovnání. No a budeme hodnotiť vlastne jeho zotrvanie v Chelsea a povieme si, tak jeho účinkovanie v Chelsea bolo vynikajúce, lebo rozhodol finál Ligy majstrov? A povieme si, stal 90 miliónov? Ne, tak to určitě ne, tak to určitě volovina. Si řekneš, jako, že byl jako špatný, no, ale na druhou stranu si prostě řekneš, tyva, ale rozhodl prostě to finále a... Dáš mu vyšší známku od 1 do 10, lenko tomu, že to rozhodl? Jo. O kolko? Maximálně o půl stupně. No, tak dejme tomu, já nevím, třeba o jeden, že dejme tomu, že hodnotil bych jeho působení třeba na 5 a díky tomu golu to bude 6. Jakože fakt je to, jakože, hele, pro Chelsea je to fakt obrovská věc. Vyhráli Ligu mistrů tuším po druhý, ne? Jo. No a fakt je to hodně velká věc hrát Ligu mistrů. A dát ten gól tam, tak prostě ať chceš nebo ne, tak je to moment, na který si všichni budou pamatovat. Pozdravujem Komana. A víš, že prakticky, já když to řeknu trošku, to přeženu, tak za mě Koman i prachy, jaký dostal, tak je částečně furt za tu Ligu mistrů. Prostě furt je tam pamatovaný jako takový ten borec, co rozhodl tu finále Ligy mistrů. No. Víš, že je to takový, že já s tím taky nesouhlasím, za mě to je taky píčovina, ale nějak to tam jakoby je a ten Havertz, jako to, že splatil tu cenu, je úplný nesmysl, ale navždycky prostě bude pamatovaný. Já mu to nebudem však, jasně, že bude akože všetci se budou pamätať aj všetko, však myslím si, že aj fanúškové Barcelony si stále pamätajú na meno Belletti. Hej, a ten tiež neurobil v Barcelone nejakú dieru do sveta. A pamätáme si ho všetci, že on rozhodol. No jasné, vieš. Ale proste nemôžeme povedať, že teraz 90 miliónov a poviem to priemerné výkony Havertza proste sú teraz OK, lebo on rozhodol Ligu majstrov. To je totálne nezmysel. No to je, no. Akože... trošku s nadsáckou. Máš 50 zápasov priemerných, dáš jeden gól a teraz akože zrazu z tých 50 priemerných alebo podpriemerných zápasov bude zrazu 50 nadpriemerných? No nebude. No, je to tak, súhlasím, kľúko. Adeyemi, teď sa koncentrujú na zápasy za Salzburg.
Borussia Dortmund má o útočníka eminentní zájem a podle některých zpráv je vše domluveno. Něco takového ovšem popřel sám fotbalista. 20letý hráč se měl domluvit na podmínkách kontraktu. Přestupová suma se údajně bude pohybovat okolo 35 milionů eur. Teď se koncentruju na zápasy za Salzburg, o možném přestupu není rozhodnuto vůbec nic. V létě se stane, co se má stát. Adeyemi má v Rakousku smlouvu do června 2024 a v nejvyšší soutěži letos nastřelil 14 branek, další 3 zásahy přidal na scéně Ligy mistrů. V mladém věku se už prosadil i do německé reprezentace, kdy si zapsal 3 starty a 1 trefu gólovou. Za mě skončí v Dortmundu, otázka času, Haaland odejde, Adeyemi za ní bude náhrada, je to přirozený, dává to smysl po všech stránkách za mě. A tak som ešte doplnil, že ja som včera sledoval práve ten Liverpool Inter, ale neviem, či Ľubo alebo jeho nejakí kamaráti sledovali Bayern. A myslím, že to bol Ľubo, ktorého poznáte z podcastov o Chelsea. Uh-huh. A písal, že ten Adeyemi, že je strašný akože bowler, že brutálne hrá, že nechápe, prečo si ho Bayern akože nechá utiecť. A že hral fantasticky, hej, takže ja som ho nevidel. Tak to podľa mňa není o tom, že Bayern by si ho chtiel nechat utíct, ale je to spíš o tom, že on chce byť číslo jedna a to bude, to by třeba 3 roky ešte nebyl kvôli levovi. On nechce ísť dělat dvojku a kámo, je ti jasný, že za levou budeš náhradník, ať no sa sebe lepší. Ale akože tým som chcel povedať, že proste hral údajne vynikajúco, ktorí sa sledovali zápas, tak možno to viete lepšie ako ja. No a ďalšia vec taká, že príchodom toho Adeyemiho dosť zaujímavá situácia pre Mukoka. To sme niekde sme to riešili, alebo neriešili, to bolo off-stream stream, že proste borec rozprával, že asi nepredlží kontakt, lebo že nehráva, lebo že je za Haalandom. A teraz príde Adeyemi a dosť možno bude aj za ním, no. No, to asi ako bude, no. Na druhú stranu chceš sa spolíhať na kluka, ktorý mu je 16? No nie, ale zjavne on sa hrávať. Adeyemi tam môže bejť 2 roky a potom môže ísť Moukoko, no. Ale tak evidentne, proste Moukoko to je pod Rajolou, ne? Nebo není? Není, pokiaľ viem. Ne? Aha, ok, ja som žil v tom, že jo, nevím proč. No, hele, za mě prostě Moukoko jenom netrpělivý, že kdyby si počkal, tak ty šance prostě jako dostane, no. To je můj pohled. A zároveň víš, že nemůžeš podle mě stavět na hráči, který už teďka si stěžuje, když ještě nic neodehrál fáčku a už si stěžuje. Jenom on je prostě přehypený, že jo, médiem a vole. To je přesně to, ty prostě v mladém věku se staneš hvězdou, mediální. On ještě žádná hvězda jako není. On se stane mediální hvězdou. A tak to prostě vypadá tak, že nabalí se na tebe divní lidi, nabalí se na tebe prostě všichni tě chválí, všichni tě plácají po ramenu, ale ty nepotřebuješ tyhle lidi, potřebuješ lidi, kteří ti dají bídu, kteří řeknou, hej, jsi dement, tohle nedělej. Víš, že kteří ti dají upřímnou zpětnou, ne aby ti nadávali ty lidi, ale kteří ti dají upřímnou zpětnou vazbu. A já když to trošku přetočím jakoby jinam lehce, tak samozřejmě my jsme tady v Čechách jako malý rybníček, ale já tohle jsem několikrát viděl, co jsem se víš, že potkal třeba s nějakýma mladšíma influencerama, kteří začali být jako známí. A víš, že najednou si kámo myslíš, že ti patří celý svět, prostě, protože víš, co je ti 18, 19, myslíš si, že ti patří celý svět, že jsi úplně hvězda, že jsi superstar. A všichni okolo tebe tě chválí, protože zrovna seš v hypeu, seš v trendu. No a tak všichni jsou s tebou kámoši, všichni se s tebou chtějí bavit, že jo. A ty fotbalisti mají to stejný, jenom desetinásobný. A myslím to jako celosvětový, nemyslím tady jako český fotbalisty, ale víš, že a to podle mě ti udělá s psychikou hrozně moc a pak ti tak jebe jako třeba tomu Moukokovi, že jo. Je to možné, no. Že tam to podľa mňa není o tom, že on by neměl kvalitu, ale... Ale zase keď cíti kámo, že tu kvalitu proste má a ne, dokazuje ja, to... Jo, ja s tím jako souhlasím, ja neříkám, že by neměl hrát jako vůbec, ale víš, prostě vyhlašovat už takhle, když si vlastně ještě vůbec nic neudělal, tak už vyhlašovat, že hej, já pokud nebudu hrát, tak půjdu jinam. Ty víš, že tam je Haaland, co chceš dělat proti Haalandovi, pokud chceš prostě nějakým způsobem... Ty vole, máš nějakou sebereflexi, tak ti je jasný, že nemůže tě rád hrát, když tam je Haaland, že jo? Je to tak. Takže jako, asi tak, no víš, že ono taky otázka, jako na tom je v hlavě, on může být talent a může dopadnout jako Balotelli, že jo? Prostě, jestli to je retard. No jasné, tak. A možno to nie je retard, možno to fakt ako len proste padá, že chce hrať a koniec. Jo, možná jo, ale nevím, já to prostě uvidíme za pár let, no. No jasné. To je moje, to je za trest, alebo to som si prečo vyslúžil tú peťku. Je tvoj oblíbenec, ne môj. Manchester United čaká na ligový titul od roku 2013.
Najlepší strelec v histórii klubu z Old Trafford a súčasný manažer Derby County Wayne Rooney si myslí, že tento úpadok začal pred mnohými rokmi. Najskôr klub v roku 2009 opustil Cristiano Ronaldo, potom odišiel aj Carlos Tevez. Všetko ste mohli vidieť na týme už v roku 2011, že klub robí kroky späť. Aspoň ja som to tak vnímal. Preto som sa začal vedenia pýtať, aké má plány do budúcnosti. Bohužiaľ, Manchester United sa z toho do dnešného dňa neprebral. V roku 2013 sme nemali veľký tým. Vyhrať ligový titul bol pre nás zázrak, ale Robin van Persie zohral obrovskú úlohu. No, by som povedal, že akože suverén je najväčšiu. Ja si to by mi stúdia, keď sú hrára Čirúne. Spomínam si na podpis novej zmluvy. Ponúkali mi 200 000 libier týždenne, čo bolo pre mňa ľahké podpísať, ale chcel som niečo viac. Chcel som záruky, že klubu ide o úspechy, ktoré pre mňa znamenali najviac. Po odchode Ronalda a Teveza som zašiel do kancelárie Sir Alexa a povedal mu, aký je plán. Priviedli sme len dvoch neskúsených mladíkov. Čo bude ďalej? Pamätám, ako mi odpovedal, nech okamžite vypadne z jeho kancelárie. Myslím si, že v tom čase vedel, že ďalších 5 rokov to bude upadať, čo urýchlilo jeho odchod, uvedol Rooney. Fíha. Na to, že hral posledných 5 let kariéry, ako píču, jak si docela dovoluje. Pozerám, že aj povanej, ale má pravdu. Nesúhlasím so všetkým, ale... Ja taký ze všem jako určite, aký nesúhlasím. Tam ale čo urýchlilo jeho odchod, mi príde také akože vtipné, akože na fete sa napovedať. Spíš škoda, že niekto neurýchlil Rooneyho odchod. No práve. Keď Ferguson končil trošku z iných dôvodov, to je jedna vec. No. A ďalšia vec je tá, že aj tak proste skončil taký víťaz Premier League. No, tak nejak no. Ten, co Rooney si tam držel ty zuby nechty jenom kvůli tomu, že se jmenoval Rooney. No protože právě. Výkonnostně neměl ani na druhou půlku ty vole Premier League. Ja, ale jemu šlo o úspěchy, no. Tak škoda, no, jemu šlo o úspěchy a pak šel do Evertonu a za půl roku zjistil, že nemá jiné Everton, tak no, šel do Ameriky. No právě, škoda, že nemal trochu sebareflexy a neodešel skôr z toho United, keď mu šlo o úspěchy. Kdyby mu šlo o úspěchy klubu, tebe tak odejde v roce 2011. No právě. No a všechno, ale povedal to akože úprimne sa mi to páči, že spomínam si na podpis novej zmluvy, ponúkli mi 200 000 libier týždenne, čo bolo pre mňa ľahké podpísať. Chápeš ma? Jo. Akože aspoň netvrdí niečo, nejaké žvásty, že ktoré by neboli nejako pravdivé. Ale akože z istej časti má pravdu, že proste, však náhrada za Ronalda, ty vole, to bola trojica, Owen, Valencia a Obertan. No, to bol šílený, ako no. Hej, tak akože čo si budeme rozprávať, no hej. Ako te má Ronaldo prísť nahradiť Valencia, Obertan a Michael Owen, pozdravujeme fanúšikov Liverpoolu, koľko má titulov Owen a koľko má Gerrard z Premier League. Ale akože je to fakt, no. No čo si budeme rozprávať. Ne, s tým Ronaldem, s tým určite ako souhlasím, no, ale akože... Ale proste... pozor, zase na druhej strane, Rooney tu hovorí o nejakom akože úpadku, že odišiel Ronaldo a TV z roku 2009, ale nezabúdajme na to, že v roku 2011 boli United vo finále Ligy majstrov. Mm-hmm. Takže asi stále boli dobrí, nie? Však ako, no jasne, že ako, tam furt boli dobrí, to je jasné. Chápeš, ako na druhej strane tu hovorí, že úpadok 2009 a potom úpadok 2011 a keď si vedel, že 2011 proste United boli vo finále Ligy majstrov stále, akože... Mm-hmm. To, že a prohráli jenom s Barcelonou, která byla tehdy fakt neskutečná. Okay. Jako. Čiže možno to teda zase je nejlepší tým na světě. Asi jo, za mě taky asi nejlepší tým jako historie. No. Takže samozřejmě, zpětně, že to asi hodnotili, že prostě zaspali a už to šlo len dole a podobně, ale jako takéto věci zase na druhé straně, když si pověš, že išli dole a tak a 2009 prostě finále Ligy majstrov, 2011 finále Ligy majstrov, tak jakože no. Jo. A tak o to víc to mělo být to Rooneym, že jo? O to víc to mělo být, že on to tam bude tahat. Zatímco on jako spadl do totálního průměru, na konci pod Fergusonem už ani nehrál a prostě ten, kdo to tam tahal, byl Van Persie, sice jenom rok, ale jako on vyhrál ten titul, nebýt Van Persieho, tak Rooney nám titul určitě nevyhraje, kdyby šlo o Rooneyho, jak jsme osmí, tyvo. Já ho fakt nemám rád, kámo, hrozně. Takže i když třeba s tím, co on říká za ty vyhlášení. Ale tak... nie je to, akože, nie, podle mě ta hlavná myšlenka je pravdivá. Ne, no právě, já říkám, že když s tím souhlasím, dole. Jo, právě já s tím částečně souhlasím s Rooneym, ale prostě jak ho nemám rád, tak stejně. Ty ale proč ho nemáš rád? Kámo, nemám, protože to je přesně takovej, ty vole, víš, že no, klub byl na úpadku, dali mi 2 kila, tak jsem tam byl dalších 6 let a vlastně to, že jsem hrál píču,
mě vlastně nevadilo to, že jsem, ty vole, byl úplný traget, mě nevadilo, ale byl jsem tam, měl jsem dobrý prachy a měl jsem velký jméno, tak ale jsem stále, tam hrál. Ale stále, kámo, nejlepší, úplný traget, kámo. Nejlepší strelec a všetko, kámo. No jo, ale reálně po svých 5 let byl úplně v prdeli. On, kdyby, kámo, odešel v roce 2012, tak nikdo mu neřekne nic. Fakt nikdo mu neřekne nic. Ne, kámo, kdyby odešel 2012, všetci by jinak hledávali, že je to prostě zradca. No, však to by si... Ale však je i tak, kámo. Jediný důvod, proč neodešel, je to, že ho prostě uplatili. Tak jako pro mě, to je běžné, tak zrádce. Ale to je běžné, kámo. Není, kámo, běžný odejít někam do jiný země. Kdyby odešel do Realu, Barcelony, Juventusu, Bayernu, nikdo neřekne ani slovo. Nikdo. Ale, kámo, víš co, Borec hraje celou kariéru skoro, nebo od 18 hraje v United. Víš, doteďka si hraje na srdcaře, přitom chtěl odejít, tyhle, jednak do Chelsea. A ani tam bych nepřimouřil oko, ale to, že chtěl jít do City, jako sorry, ale City v tu dobu, jaký měli ten fotbalový projekt, víš co? To jako bylo na začátku ještě, když si to vemeš, víš co? A další věc, že by tam... City, on? Jo, kámo, však se řešilo, že chtěl i do City. Bylo, nejdřív byla Chelsea, to bylo ještě za Mourinha. A potom 2013, právě když jsme vyhrali titul, tak tam vtedy Ferguson povedal, že Rooney chce skončit. No a tam měl jít do City, myslím, no. Mm. Nebo vím, že měl jít jak do City, tak do Chelsea a ani jednomu United nepovolili. Že se tam nějak řešilo, že kdyby šel do zahraničí, jak ho pustí, ale že ho nechtěli pustit v rámci Anglie. A škoda, že ho nepustili, kámo, protože on kdyby tam šel, tak bude hnít, ty vole, 5 let City a tak by mu třeba bylo. Mm. Tak, nemám ho rád. Já akože ho mám rád na druhé straně, akože, no, protože zanechal v United, jsem povedal, že dost velkou stopu, no. Ne, to jo, ale prostě je to křivák. Nesouhlasím. Kámo, a on, kámo, vem si, že on bude trénovat United. Ty pičo, jak měl takový nervy, kdyby on trénoval United. Ale proč, kámo? No, protože já ho fakt nemám rád, ale jakože, kámo, jako z těch hráčů, který hráli dobře, jako já jsem fakt měl nervy na nějaký hráče, jako byl třeba Fellaini, ale Fellainiho jsem jako měl rád, jenom prostě jsem na něj nadával, protože ho dávali do nesmyslných míst a tak. Ale kámo, kvůli Rooneymu se 18krát upravovala celá sestava týmu. A tak ale to nemůže, kámo, Rooney. Že tí manažery boli vymletí a že prostě no, Van Gaal dával hrať, aj keď ten zjavne hrať nemal. Mm-hmm. Jo, nemůže, ale tak víš, že on tady furt mluví o nějaký sebereflexi, že kam se posunul, kam směřuje ten klub, kam a kam směřoval on, ty vole, s jeho výkonama, víš? Akože jasné. Že... Mluvíš, tak aspoň držím hubu, víš, že o tých sebereflexi, tak o tom nemůžem. Ale teraz, hej, no. Poďme scéna teraz. Keď napríklad Chelsea angažoval Lamparda, tak sme povedali, že možno trochu urýchlené, ale proste nakoniec to nebolo až také zlé, no. Že no. Proste nedopadlo to až tak zle možno, aj keď si ste tam vydržali iba rok a pol, ale chápe, že proste dávalo nám to možnosť nejaký časti zmysel, alebo že keď teraz Gerrard uspeje v Aston Villa, tak bude nám dávať zmysel, že proste pôjde do toho Liverpoolu, hej, a proste možno to budeme ešte aj chváliť. Jo. No a keď pôjde Rooney do United, tak to nebude to isté? Ne. Prečo? Nemám hrát prostě, to je jenom čistě osobní věc, to není jakože, ono to dává smysl a potom víš, že kámo... Nebo kdo je větší legenda v nějakých v současnosti, jakože, můžeme se bavit o Giggsovi? No tak to ani nemůžeš srovnávat, kámo, nikdo nemůže kurva srovnávat Giggse s Rooneym. No jasné, ale máš Giggsa, potom Scholes, který nemá ambiciu manažovat a potom máš vlastně iba Rooneyho. Kámo, Gary Neville, jaký, jako neříkám, že by nás měl trénovat Gary Neville, ale za mě Gary Neville víc než Rooney, jednoznačně jako. Ale není, kámo. No je, za mě je určitě. Gary Neville, já nemyslím tak, jak OK, Neville byl obránce, Rooney byl... Jako kámo, Rooney je nejlepší střelec z historie klubu. Nejlepší střelec z historie klubu. A takže keď si jeme takú tú novú túto jazdu, hej, tých hráčov, ktorí v tom trende budú pokračovať, v trende Pirla, Xaviho a všetkých týchto, tak akože jediné mena, ktoré môžeme brať do úvahy, keďže Carrick odišiel, je vlastne Rooney a Giggs. Zatiaľ. Ja nechci ani jednoho. Ale no Giggs je pro mňa fakt legenda, Giggs mám fakt hodne rád. No jasne, ale keby Rooney proste, neviem teraz, udrží sa teraz v tom derby, urobi ďalší krok, pôjde do toho Evertonu alebo niekde inde, bude mať dobré výsledky, budú hrať dobrý futbal, že bude to dávať zmysel. A pôjde tam, tak akože nebudeš mu prijať tomu Rooneymu. To sa nestane reálne, ako neveřím tomu proste. Hele, dobrý, pokud bude vyhrávat, bude to dávat smysl a víš, lebo bude, napríklad, bude sa na úrovni jako Rodgers. Okay. No, proste bude vo West Ham, ale to se... tomu. Mm-hmm. Príklad. A bude sa mu tam dariť, bude fakt úspešný, tak logicky ďalší krok, ktorý bude nasledovať, bude United.
Jo. Jo, jakože dává to smysl, nebo dávalo by to smysl, pokud by byl úspěšný, zatím nic neudělal. No jasné, no jasné, jakože já nechcem Rooneyho jako manažera ani teraz, ani, no. Hej, ale podle mě je tam velká šance, že raz s ním bude. No, tak to na to kouká nebudu. Ty kretén. Kámo, protože já ho fakt nemám rád, tyhle. A to je, já jsem se na něj vytvořil totální averzi totiž. A to je možná i tím, že všichni ho berou jakože, víš, že je úplně ultra legenda, srdcář a tohle. A bojovník, válečník. Úplně stejně jako Tevez chtěl jít do City. Takže, víš, že prostě ty vole. Dokážeš si představit, že by tam šel Giggs, kámo? Scholes nebo někdo takovej? No však nie. No právě. Nevím, kluku, no. Jak se stoupí do třetí ligy a tam může trénovat. Uvidíš, jak nás bude trénovat, uvidíš potom. No, tak bude, tak hej, kamo, jakože upřímně, abych se nedělal vůbec ničemu, abych se nedělal ani, kdyby v létě ho angažovali. Protože, prostě víš. Ok, tak keby ho angažovali léky, tak to by sam aj kritizoval samozřejmě aj já. Tak to je jasné. Hmm. Ale keby sa mu darilo, kámo. Hmm, tak za rok nás bude trénovat Rooney, super. Pičovej. Ale ty by si mu nefandil? Ne. Kámo, nebo jo, si... jasně, že bych mu fandil, nejsem kokot, ale měl bych nervy na začátku úplný. Kámo, já vím, jak by si byl ty totálně neobjektivně. Prostě no právě, totálně, ne, já bych byl, však i teďka jsem totálně neobjektivní, já to vím. No jasně. Jakože já fakt nemám rád, to jsou totálně osobní preference. Je to není, že bych si myslel, že jsem tady objektivní jako na Rooneyho. Já vím, že nejsem, protože ho prostě nemám rád. A, já chápu, prostě to je prostě, jak já nemám rád Benitez. Třeba no. A já ho fakt nemám rád, kámo, a úplně mě právě vytáčí, jak ho všichni jako zbožňují v United a tak. Mm-hmm. Přitom je to úplná krysa. No, Theo Hernandez prodloužil smlouvu s AC Milan. Francouzský obránce prodloužil do roku 2026, přičemž by si měl vydělat minimálně 4 miliony eur ročně. Už v předcházejících sezónách patřil k nejvytíženějším hráčům svého mužstva, to jen dokazuje, jak je pro Stefana Pioliho důležitým pilířem, o kterého všem byl zájem i v ostatních klubech. I proto se nyní stal jedním z nejlépe placených hráčů v týmu. Je pravdou, že mě chtělo hodně týmu, ale myslel jsem jenom na Milan. Jsem tu opravdu spokojený, s přáteli, spoluhráči i přítelkyní, dodal 24-letý obránce. Jsem z toho hrozně překvapený, kámo. Já len tak doplním, všetci napíšte do komentárov Rooney 2024, prosím vás, všetci napíšte do komentárov Rooney 2024. To bude nový projekt United, nová éra, už 9. za posledných 10 rokov. Yes. Všetci možná Rooney 2023 už. 23 myslíš? 23, no tak jsme United, tam jako musíme si udržet lídra zkušený pětky. Dobre, tak meníme, všetci napíšte Rooney 2023, všetci, yes. To je nový projekt United. No a poďme to spamovať Twitter. Jo, a poďme toho Thea Hernandeza, ty si tam niečo začal rozprávať, ja som ti do toho skočil. Jo, akože mne šokuje, že to podepsal. Úplne, ale. Kámo, ten borec je za mne třeba top 5 levý back na svete. Top 5? No. Myslíš, že ne? Tak musím tak z hlavy rátam. Tak prvý je Alaba. Alaba? O, to bol humor. Tak Alaba je stopen. Koko, smážem na Rooneyho a nejoblíbenější levý back je Alaba. No, už mi to všechno dává smysl. No. Alaba som povedal. No až tak říkám Alaba. No som říkal možná Alba, neviem. Mm, Alaba si povedal. No, to bol humor, vieš. Však Alaba je stopen, nie? Bože, ty si kretén. Akože toto nepochopíš. Tak nie, ale byl, vás... předtím, byl předtím levý back, kámo. Áno, a ty si reálne myslíš, že pre mňa je Alaba teraz najlepším levým backom, hej? Ja neviem, kámo, máš na Rooneyho, takže je možný všechno. Potom som si řekl, že Rooney je největší legenda po Giggsovi, je možný úplne všechno. Tak v súčasnej doby určite, kámo. Není. No. Cantona je úplne inde, Best je úplne inde. Ale Cantona nie je v súčasnej doby. I Ferdinand je úplne ako inde. Kámo, že Cantona skončil 98. To je jedno, ale Cantona bol král. Ty bolšek, ja s tým súhlasím, ale no. Asi nemá ambíciu trénovať United. No, to ani nechce nikto, ja nechci žiadnyho bývalýho hráča, ja nechce ani Giggsa, toho milujú. No a robíš som tých piatich bekov, takže Alaba. A Rooney, kdyby hral na bekovi, jak by bol aký dobrej. Marcelo. Alexandro, ten je hodne skúšenej. No. A piaty. No, tak bol by v prvej peťke, jo.
Ne, ne, ale jakože vážně, že jako ty jsi pochopil, nebo ty jsi čekal, že to podepíše. Nemyslím teďka, co jaký byly, jakoby, nebo také, ne, jestli jsi čekal, že to podepíše, ale podepsal bys to ty v jeho pozici? Hej. Fakt? Tak prečo nie, tak zjavne asi chce hrať za ACčko, akože, čo ja viem, akože deňde by mali ísť, vieš. Kámo, ja viem, ale ako... Hm? A to neznamená, že, že mu, jak sa povie, že tam musí ostať. Jako jo, ale i ten plat je hrozně malý, dostal 4. Tak plat je brutálně malý, tak plat je brutálně malý. To mají tyhle náhradníci v tom ve West Bromu. Tak to je pravda, ale... Nevím, nebo no. Víš, že, nebo kámo 4 miliony, kolik je to v přepočtu na týdenní, to, týdenní mzdu? Tak já mám takovou měrku, že měrka Villian, že 10 milionů ročně je 200 tisíc týždenně. Takže on nemá ani kilo, jo? Takže on nemá ani kilo. Tak to je úplný skandál, že kilo mají náhradníci v United. Ty vedy třeba 80 má snad Heaton, ty vole. Sorry, ale mám menší platek Heaton, co je třetí gol mám v United. Možná ani Phila Jonesa neoběhol. No tak to určitě, Phil Jones má určitě přes kilo, že jo? Kluku... Asi tým pádom si ma trošku zaskočil, no. Jak to myslíš? No, akože 4 milióny je hrozne málo. No, to je úplný skandál. Chápu, že je to Itálie, kde sa platí ako míň, jo, ale 4 mne přijde fakt. A možno to je v čistom? Že v rubu má 8? Nevím. No 8 nemá, to by tam bol nejlíp placenej. 8 má, 7 má Ibra, je tam nejlíp placenej. 7 má Ibra, no. No. Ako je to málo, no. Je to extrémně málo. Jako reálně, kámo, kdyby šel ve West Hamu by mu dali úplně v klidu 150. Tam mají jakože, nebo takhle, v nějakým překladu by mu dali, z těch 8 míčů by mu dali úplně v klidu ve West Hamu. Ročně, jako dvojnásobek, úplně v klidu. Jako. Tomu verím, ano. A tak na druhej strane, akože ACčku sa darí, bojuje o tituly a keď sa cíti dobre v Taliansku, však akože doteraz sa Teo nikde v Porege nepresadil. No, kde sa presadil Teo? Jako to je taky pravda, no. To je taky jako pravda, no. Ale jako překvapilo mě to, protože to není, že by rok hrál dobře, ale už jako delší dobu hraje dobře. Tak asi druhá sezóna to je, alebo tretia? Myslím, že už to je třetí. Asi tretia, no. No, jako, no nevím, ale tak možná si říká, že třeba podepíše smlouvu, bude tam 2 roky ještě, víš, ale... Mm. Nevím, no. Ale už jako... ještě nebude asi nějaký mladík ten Teo, ne? Je mu 24. O, tak to je chill, kámo, ještě. Jako jo, no, ale já bych spíš čekal, že to podepíše, ale řekne si třeba o nějakou klauzuli, víš? Víš, že by tam byla... A tam možno tam je, možno tam je. Jo, je to možný, jako kdyby tam byla klauzula, tak mi to dává smysl, a ne třeba na šede, kdyby tam byla, což je jako raketa šede. Ale víš, ale že v dnešnej dobe za Beka. V dnešnej dobe za Beka 60 miliónov. Tak Hakim išiel za 70, že jo? No, ale to bol zase z Interu, chápeš? Co to znamená? Tak Inter proste musel predávať. No, to jo, no. Ale víš, že jako Hakim išiel za 70, byl to fakt jakože podľa mňa jako nejlepší právě back v tý, jako prostě, no prostě nejlepší právě back. A podle mě, kdyby tam dali šede, tak je to taková ta částka, kterou už jen tak někdo nedá. Musíš to fakt hodně rozmyslet, jestli dáš za Beka 60. Ale zadal by si za jedného z těch nejlepších, jako si povedal, že top 5 po Alabovi, hej? No, po Marcelovi. Takže to dáš zase. No. Jako, takže... Keď si vezmeš, že Beck je důležitá pozícia v dnešní době. Jo, určitě, jako, že 100%, jo. Však my tam máme Lukáše. Gladiátora. Co mu nemá teďka už kdo podávat ovladač. Ztratil parťáka, no. Yes, Marcial mu odešel, ty vole, musí chodit Myslíš, že mu telka stále beží, alebo že je stále vypnutá teraz? To je otázka, no. A nebo kámo, víš, co mohl udělat? Mohl normálně si udělat že tu chytrou domácnost. Víš, že to pouštíš přes apku. Přes telefon. Aha. Show iCheck. Mhm. Kluku, teď tě neslyším, máš mutlý mikrák možná. Nemám mutlý mikrák, tu jsem. Aha, ty jsi nic neříkal, jenom jo. Já jsem povedal jen, že, jak se pově, že show iCheck.
Aha, tak to som neslyšel, ty vole, vôbec, ale. Nie, tak možno, možno trošku vám vypadol, že na sekundu, aha. Možno internet. Aha. No, tak je to možný, no, protože má třeba, já třeba můžu taky zapnout televizi přes apku, a jako teda vůbec to nedělám, ale můžu. Mm-hmm. Takže jako... Show ajťákom prostě. Yes, prostě pošlu Lukášovi apku a může zapínat televizi bez Martiala. A nebo prostě si to zařídí tak, že se prostě přestěhuje místo Martiala, půjde k němu na pokoj Fred a on to tam za ní odře. Odmaká to. Yes. Kámo, teďka mi zase někdo posílal video Freda, hej, já jsem to. Kam mě třeba každý druhý den mi někdo pošle něco s Fredem, hej. A kámo mi zase poslal něco, kdy, to už jsem to video jednou viděl, kdy tam zba kombinace. On kombinoval Neymar s někým, brazilská repre, a on to tam úplně dojebal. Jakože, oni se tam vymění asi 4 patičky, nahrál to Fredovi, ten tam byl úplně sám. A zkusil taky tu patičku, jenomže tam nikdo nebyl, že jo, za ním. Že to úplně dojebal. A ještě pak si viděl, jak jenom běžel a smál se, ne, tou jeho hlavou, a já jenom, ty pičo. Kámo, ale jemu se nemůžeš smát prostě, nebo nemůžeš nesmát takhle Fredovi. Mhm. Že, kámo, on prostě, na něj je fakt složitý být nasranej, protože jako mě to jde, ale kámo, on mě vždycky rozbije tím, jak on se tam začne smát. Fred je balíč prostě, kámo. Kámo, úplně, víš, každá, já si myslím, že on je totální komik jako Fred. Kámo, každá partia má prostě svojho Freda. No, v Barceloně měli Pinta, my máme Freda. Pinto byl taky bavič? To nevím, ale jakože v kabině tam byl důležitý, že mu prodlužovali každý rok smlouvu a říkali, že v kabině je důležitý. Fakt, to tak ale je, kámo, si dohledej rozhovory zpětně, že oni mu to prodlužovali reálně tu smlouvu kvůli tomu, že ho měli rádi v kabině ostatní. A to je úplně jako real shit, že to fakt... Tak to je Carson, víš, teraz. No, vidíš, zkušenej. Je to tak? No, takže Fred jako velký ten, velký bavič. Pojď, mýho kluka, sedmička. Tvojho kluka? No jo. Počkej, si to musím nájsť, lebo ja som, moja mamka má dneska narodeniny a som riešil, kyticu kamarát doniesol, tak som musel telefónu odpisovať, ale už sa na to ide, kde to je? No, ty vole, ja mám samé esa dneska, kámo, esa v rukáve. Luke de Jong. Mám rado, že hrám za Barcelonu, hoci ako náhradník. Chcem byť tu a pomôcť mužstvu. Ľudia poznajú moje schopnosti, strelil som niekoľko gólov a hoci nastupujem z lavičky, mám radosť, že hrám za Barcelonu, keď o tom tréner rozhodne. Xavi povedal, je príkladom a hovorím to celému týmu. Strieľa góly, dali 4 mimochodom, preto sme po ňom siahli. Minulý rok dala koľko? 3? Ale strieľa góly, proste pravidelne strieľa góly. Nie, to tak, má dvojnásobek v lize toho, co Messi. A to už niečo znamená, povedzme si úprimne. No proste, keď až predstav si, že by ti pred sezónou niekto povedal, že Luke de Jong bude mať vo februári dvojnásobok gólov, čo Messi. Koľko by si čakal? Ja neviem, třeba aspoň 40 minimálne. No práve. Aby si povedal, že kámo, čo ti jebe, proste, že Luke de Jong zlatá lopta. 2022. No jasný. Jo, no. Tak a ako takto? Místo 40 má 4. Luke de Jong je král. Ne, Luke de Jong je velký král, jako. Já připomínám naší sázku, aby lidi nezapomněli. Já jsem totiž řekl, že Luke de Jong bude mít v lize na konci sezóny víc gólů jak Messi. A Velko říká, že Messi bude mít v lize víc gólů jak Luke de Jong. A s tím, že tomu tak věřím, Lukovi, jo, že jsem řekl, že když Messi bude mít víc, tak Vilko dostane 3 body. Ty vole. Ne, a když vyhraje Luke, tak jenom jeden, protože tam jako je velký kurz na něj. Jako, já jdem do rizika. No, Vilko prostě řekl, že to riskne. Sadí na Messiho. Já říkám, já jdu na jistotu, já prostě beru Luka. Takže Luke de Jong. Sázka tady pořád je v plném proudu. A je to napínavé. No je to hodně napínavý, zatím jako Messi by se musel hodně zlepšit, furt má jenom polovinu gólů, co má Luke de Jong, takže jako... No právě. No a hele, takhle to vyzní tak, že mu chybí hrozně moc gólů. Víš, než ho to, že ne, že má polovinu. Že polovinu, víš. Yes, přitom mu chybí dva. De Jong má 24, ne? A... Messi 12.
Kokos. No, takže tak, Luke de Jong nahrát. Doufám, že bude hrát pravidelně, jsem rád, že ho Xavi chválí. Já jsem se upřímně trošku bál, že jak přišel Auba, že Luke přestane dostávat úplně příležitosti, že vůbec nebude hrát. A já jsem se totiž do té sázky šel předtím, než přišel Auba, že jo? A i předtím, než přišel Adama Traore. A teď tam vlastně přišla dvojitá konkurence do ofenzívy, že jo? A já jenom, no tak to je úplně v prdeli. A ještě neodešel ten Dembele, že jo? A jenom, no tak to je úplně v prdeli. To už prostě vůbec hrát nebude ten Luke de Jong, že doteďka ani nehrál moc. No a on i teďka tam prostě tam pucnul jednoho góla a Xavi ho tady chválí. Střílá góly. Yes, proto jsme po něm siahli. No jednoznačně, jako Luke de Jong. Vůbec ne, protože ho chcel Koeman, ale prostě ne, Barcelona chcela. Ne, střílá góly, tak Xavi se rozhodl, že ho chce. Tak se mi líbí, jak jsi připsal ty zásluhy za to, že podepsal De Jonga. Úplně, že Xavi ho vyhliadol, že písal tomu, jak sa volá, Laportovi. Aha. Mámo, zober toho De Jonga, ja ho chcem tiež. Koeman dlho nevydrží, ale ja ho chcem tiež, chápeš. No asi. Takže chválíme Xaviho za podpis Luka De Jonga, výborně. A chválíme, výborně to udělal. A chválíme, že má dvojnásobok gólov ako Messi. Yes, to taky chválíme. Koundé do Chelsea. Marquinhos odmítl. Chelsea tlačí na podpis Koundého. Pro klub je jeho příchod prioritou. Vedení Chelsea v posledních dnech mluví s agentem Koundého a Sevilla už se pomalu rozlíží po potenciální náhradě. Chelsea loni v létě předložila Paříži nabídku ve výši 80 milionů euro a dalších 10 v bonusech za Marquinhose, ale francouzský celek nehodlal naschlouchat žádným nabídkám. Také samotný Brazilec je v Paříži velmi šťastný. Kokos 90 za Marquinhose je velká paráda. Mm. Jako Marquinhose je top, ale dal by si za něj 90. Máme jich nosný, alebo nie? No pojď. Keď to môžu Maguireova chodit za 80. Ježiši. Au. Hej kámo, já jsem tak rád, že faníš taky United. Že představa, že faníš komukoliv jinýmu než United, tak já bych v těch úplně v prdeli. Hrozné náklady by si dostával. No. Kámo, my máme jediný štěstí, že my oba dva faníme tomu stejnému. Kámo, ale mě pri našom šťastí, aby som fanil Arsenalu. To je taky pravda. Tam, ale tak tam bychom se zase neměli co vyčítat, že jo? No, ale bychom si nakladali obidva, no, poriadne. No právě, no. Že tam Arteta by dvakrát vyhrál a ty už... Ale víš, kdyby faním City alebo někomu, kámo. Kokos. To bych se boje nenahrával, kámo. Reálně ne. Asi konvertujem. Vůbec. Jo. Je to tak. No a každopádně ten, hele, uvidíme, jako že Chelsea bude potřebovat stopera, hlavně důležitý, jak to vyřeší furt nejvyřešený Christensen, není ani Rudiger. Ale cenouka za Marquinhos je kámo asi dobrá. Jako on je tak, fakt top, jeden no. Z nejlepších stoperů na světě, prostě nejlepší stopery, okrem Maguire'a, chodí za 80. No. Jinak nevím, že jste viděli ten joke na Instagrame. Který? Jako já nebo lidi? Ty si ho viděl, lebo si ho aj komentoval. Aha. Ale dávám takú jednu otázku, či ju správne zodpoviete. Dej zase 5 sekúnd. Jako ne teď, až Harry Maguire otázku. Nie je zlý hráč, len potrebuje niečo. Čo potrebuje Harry Maguire? Máte 5 sekúnd na odpoveď. Aby bol opäť v top forme, ako kedysi v Leicester. 5, 4, 3, 2, 1. Potrebuje iba dobrého trénera. Ktorý mu povie, aby konečne ukončil kariéru. Hodne skúšenie. Skúšené Maguire. No, takže tak, no. Ale 80 za Marquinhos sa kámo, dobrá cena asi. Ty vole, však Koulibaly kedysi v roku 2015 mal chodiť za 80. Jo, to je pravda, no. Why not? A potom je tu Rudiger zdarma. Hodne cením. To je veľká paráda, no. Poď toho nášho obľúbenca. Prodlouží Milner? Milner je náš obľúbenec? No práve, že nie je. Aspoň môj teda. Aha, tak za mňa je úplne v klidu Milner. A hlavne to je tvoje. Ja ho nemám rád. Jo, a je to tvoje. A ja třeba Milner mi vôbec nevadí. Ale je to tvoje téma, kluku. Hral za Leeds, za City, za Liverpool. Všeobecne už proste. Jako jo, to je jak Rooney, ten chtěl hrát i za Soto. To je pravda. A za Chelsea. A hrál za Everton. Vedenie Liverpool ponúklo Jamesovi Milnerovi predĺženie kontraktu ďalší rok. V súčasnosti prebiehajú rozhovory,
pričom Jurgen Klopp chce, aby Milner zostal súčasťou týmu aj pre následujúcu sezónu. Diskusia o predĺžení zmluvy bude pokračovať v najbližších dňoch, týždňoch. Je to na Milnerovi, Fabrizio Romano. Hm. O, tak akože však Milner vieme, nie je nejakou stabilnou súčasťou základu, ale proste na tých pár zápasov, pár FA Cupov, pár Carabao Cupov, pár ligových zápasov a pár záskokov cez ľavé krídlo, pravé krídlo, záložníka, stredného, ofenzívneho, defenzívneho a pravého ľavého beka si určite ešte odohrá, takže ako squad player výborný, no Milner, to si budeme rozprávať, no. Podľa mňa stačí, no, aby šiel dolu trochu s peniazma a určite... Podľa mňa tam ani nejde o peniaze. Podľa mňa tam o to, či chce ešte hrať, alebo nechce hrať. Jo, takhle. Či myslíš, že tam ešte o niečo iné ide? Ako dvojročný kontakt určite nebude chcieť, neverím tomu. No, jasný, no. Ja myslíš, si myslím, ako, že by to... už nechtiel ako vôbec hrať fotbal, jo? Alebo čo mi napadlo, že sa vykašľa na túto úroveň a proste pôjde si ešte zahrať, neviem, niekde. Chápeš, akože posledný rok, neviem, do toho Lícu sa vráti. Myslím, že on je odchovaný z Lícu. Minimálne hral za Leeds, ale neviem, či je odchovanec, ale akože chápeš, že sa niekde vráti ešte si tak akože do nejakého toho rodného mesta zakopať. To je ono, ale ako ja neviem, jestli je moc dobrý vracať sa takhle kámovi, že proste do tých týmů. Začínal v Leedsi. Ja viem, ale neříkám, že by v Leedsu ako nehrál, jo, ale nemyslím si, že by to tam na ňom úplne stálo, víš, jak to myslím. No, v Líce určite nebude stáť. Práve proto, že ten Líce je ako dobrej, no, takže ja si spíš myslím, že by mohli jít spíš, já nevím. Jako za mě bylo ideálne, by zůstal v tom Liverpoolu prostě a doťukal si to tam. A ako ja viem, ja si myslím, že môže mať takú ambíciu, že fakt ísť niekde do toho Lícu, akože Lícu, alebo... A nebo proste bude chtít skúsiť zahraničí. A to zase kde by šiel, kámo? No, myslím, jako, že spíš Amerika a tak, víš. Aha, taká tu, ja som napadlo, že ty vole James Milner v nemeckej lige. Nepôjde do Juve zadarmo. Nie, bože. Nebo do Barcy, ty berú to. Teďka hráče zdarma. Tak ale zase není Španiel. To není ani Agüero, ani Oba. No ale sú taký ty, vieš. Co? Neviem, tak Agüero je Argentínčan aspoň, no. No a co je Oba, vole? Alebo je Afričan. No a co má Afrika společného se Španělskem? Vole? Nemá nič, ale chápeš. Nechápu, právě proč se ptám. No prostě Milner je Angličan. Čo by robil? Easy koko. No tak povedz mi, ktorý Angličan pôjde do Barcelony, kámo. Neviem, tam vôbec nepasuje do toho DNA. No my sú takí tanečníci, všetko karnevalové typy a Milner taký suchár. Karnevalové typy, ty. Tak ale Milner je suchár, kámo. No to je, no. Asi by tam nedával joky. Jak Fred. No práve. Kámo, nechce Barcelona Freda, on by im tam tancoval furt. Ako to by som bral, kámo. Ty kokos, jak bol tak rád. Ale on by tam aj pasoval, podľa mňa. No ja by posadil Busquetsa. Ale Busquetsa, Pedriho, to, čo by si nepovedal Pedriho, kámo? Pedriho by posadil, kokos, ty Busquetsa. Kokos, kde by Fred posadil Pedriho. Kámo, ale upřímně, kdyby byl Fred v jakýmkoliv jiným týmu než v United, tak já se na něj hrozně rád koukám, protože, ale to je asi kvůli tomu, že bych byl rád, že už je pryč. A ne, on rozdává pozitivní energii, kámo. No právě. Fakt. To je takový Solskjaerův kůň. Rozdávají společně pozitivitu. Jo. Solskjaer prohraje 5-0. No ale nevadí, jako důležitý je se pousmát a prostě vzít to s nadhledem. Hmm. Je to tak? Pojďme. Solskjaer to bere s nadhledem a McBear nekouká vůbec. To bylo dobré. Cancelo ohledně komplikací na začátku působení v Manchesteru. Největší problém byl herní styl, protože Manchester se prezentoval úplně jiným fotbalem než Juventus. Neměl jsem chuť se adaptovat na novou herní filozofii a proto jsem právě nehrál. Byla to moje chyba, což jsem následně pochopil a začal na sobě pracovat. Nyní se cítím velmi dobře a užívám si fotbal. Já bych som tak chtěl povedať, že ano, souhlasím s Cancelom, že akože iný futbol a tak, ale tam podľa mňa ide aj dosť o to, že ten prechod zo skúšenej pietky do týmu, ktorý nie je členom, môže byť dosť náročný. To je ono. Pretože v tých týmoch skúšenej pietky to je proste fakt veľmi ťažké, je to fakt akože náročné a proste potom dostať tie herné myšlienky preč z hlavy, ako to si vyžaduje nejaký čas. Práve a hlavne o co taký je tam podľa mňa dosť dôležitý, takže on byl zvyklý, že je právě v klubu, kde to jako nefunguje. A najednou šel do klubu, kde to začalo fungovat.
A víš, najednou oběd na čas, trénink na čas. A tak, víš, a najednou, víš, že... Vyhráváme. Vyhrávaj. Víš, dává to smysl, co říká trenér a tak, takovéhle spoustu věcí. Ono to nebo zvyklej, že jo? No právě, tak toto je to, tam je adaptace. Chyba. Adaptace. Adaptace na to, že to funguje, no. Newcastle sa musí zaobísť Kierana Trippiera. Spoluhráč slovenského brankára Martina Dubravku, to je tak skvelé, trpel v nedeľnom zápase anglickej Premier League proti Aston Villa fraktúru kosti v nohe. Ve prečo sa smejem? No. Lebo to sa presne, spoluhráč slovenského brankára Martina Dubravku je niečo také ako, že ja neviem, Mario Götze, strelec víťazného gólu majstrovstiev sveta. Jo, že tam vyťahneš proste to slovenské, alebo to české, no jasný, kámo, to se divím, že neříkají, že a Ronaldo přestoupil do United, konečně bude hrát s Kovářem. No, alebo prostě, že já nevím, teraz, že Dubravkou Newcastle, hej, alebo víš, také jo, tie, jo, také jo, tie. Jo. Víš, prostě Newcastle vyhrá Ligu majstrov, ale povedia, bývalý klub Martina Dubravku vyhrá Ligu majstrov. to mám strašne rád, tie vyťahovanie také tých, yes. Neviem, ak sa to správne volá gramaticky, čo to je, ale je to také, že tie opisné veci, že proste spoluhráť slovenského toho, alebo, neviem, no. Tak, Trippier duel 25. kola rozdol gólom z priamého kopu. Od príchodu z Atletika Madrid skoroval dvakrát v troch stretnutiach. Opa, proste ten Trippier je slabý. Duel však nedohral, striedať musel pre zranenie tesne po zmene strán. Trippier podstúpil rentgenové vyšetrenie, to ukázalo fraktúru nartovej kosti pod maličkom ľavej nohy, ako ste tak pekne definované až detailne, zverejnil klub v stanovisku. Doba absencie tu nie je písaná, ale tak je to nejaká fraktúra, čiže zlomenina. Jo, myslím, že tam byly 2-3 měsíce. To fakt? Jo, je to fakt na hodně dlouho, jako no. Ty kráso, tak to je v prdeli potom. To malý brat toho coufala. Pičuzej. Tak Trippier coufal, to je duel, kámo. Kámo, coufal all the way. By byl, a otázka, koho by to byl potom Newcastle? Coufalův nebo Dubravkův? Kako, zpravdu toho, v jakom jazyku by to bylo písané. To je pravda. Čo si vychytal. Ale možno to je československý Newcastle, kámo. Aha, pozor. Pre médiá, ktoré pôsobia na oboch týchto, v oboch štátoch. Spoluhráči Cúfala a Dubravky. Tak pocit, československá enkláva v Newcastle. Je to tak. Teďka taky, že otázka, že kam půjde spoluhráč Součka a Cúfala. Teda story. Declan Rice. Otázka, kam půjde, že jo. Aha, otázka, no. A ještě Alexa Krála. No vidíš to. Kokos, tak ten má jiný podmínky na to být populární v Čechách. To je český, ale dokým to vymenuješ, kámo, to urobíš článok na tři strany, vieš, dokým no povieš, že... kam pôjde Declan Rice, spoluhráč Tomáša Součka? Hitem dnešního léta je boj Chelsea a Manchester United o spoluhráče Tomáše Součka, Vladimíra Coufala a Alexe Krále. A zaměstnanca toho, jak se volá majitel West Hamu? Jo, Daniel Křetínský. A zaměstnance Daniela Křetínského? Jo, a zároveň bych ještě upozornil, že v akademii West Hamu hrál v minulosti Chris Veliký. Takže, jako to je... A člena zkušené pětky. Kámo, zkus to na celé. Ale tak on není West Ham zkušená pětka. Není? By ho tam nedali? Ne, Everton je. Ty vole. Kámo, West Ham si to nezaslouží za poslední dobu. West Ham si to nezaslouží za poslední dva roky. Máš pravdu. Ale byli tam kedysi. No byli. Ale to ještě nebyla... To je jako, víš, že teoreticky Leeds by taky byl v tom. A v evropský superlize, kde by byla 20 let zpátky. No jasné. Ale no, zkus to zadefinovat ještě raz prostě. Že... Tak počkej, tak... Jo, hele, už vím. Takže, hitem letošního léta bude... Ne, počkej, ještě jednou, kurva, já bych to musel napsat do piči. Dobrý, zkusím to ještě jednou úplně zvlášť. Hitem letošního léta je souboj Manchester United proti Chelsea o podpis spoluhráče Alexe Krále, Tomáše Součka a Vladimíra Coufala. Furt nevíte, jaký je to hráč, ale to nevadí, k tomu se dostaneme. Podstatný je, že... Teďka se řeší, jestli půjde do Chelsea, který vyhrálo veledůležitý zápas s Palmeiras a stali se mistři světa,
anebo půjde k lídrům zkušený pětky. Otazníků je spoustu, článek už máme na druhou stranu a právě teď se dozvídáme, že ten, o koho je zájem, je Declan Rice. Uvolní ho Křetínský? Uvolní ho český prezident klubu Daniel Křetínský? To je otázka. Krásné. Prostě... Yes. Ale co musíme říct, jo? Tak v Chelsea, ještě doplníme, jo? Doplníme celý to, že v Chelsea by mohl být v klubu s Petrem Čechem. Takže jak je zvyklý na Součka a Alexe Krále a Vladimíra Coufala, tak v Chelsea by mohl být s Petrem Čechem. No a v Manchester United tam klepe na dveře prvního týmu Matěj Kovář. Takže... A pozor, kapitánom 23 je Martin Švíderský, Slovák, hej. Kokos, no vidíš, takže on prostě československý, on už ví, ten si tam bude dávat s nima bramborový salát, Declan. Otázka je s kým. No, uvidíme, jak to dopadne s Declanem nakonec, no. Kde zakotví? Kde zakotví, no. Yes. Ale by ještě, hlavně, že by ještě nešel hrát do Interu, no, Milanovi Škriňerovi. To je taky otázka. A nebo do Juventusu, protože by prostě za každou cenu chtěl do zkušený pětky. A tam je zase Pavel Nedvěd, že jo? Pavel Nedvěd. Takže jako... Vyhledal si ho Čech Pavel Nedvěd. Ne, asi. Pavel Nedvěd si ho vyhledal. Takže... Horší je to v tom Španělsku, no tam prostě nemůžeš vytěhnout tyto slovenské jména. Kokos, tam je to složitý, ale mohl by jít hrát s Lobotkou. Aha. Do Celty. Lobotka v Neapoli, kámo, 2 roky. Cože? Lobotka. A jo, on je v Neapoli, kurva, jsem kokot. Tak kdo je ještě, kdo je ve Španělsku Čech nebo Slovák nějaký, je tam nějaký vůbec? My tam máme stopera v Majorke, Valienta. Aha, to ani neznam. A pravidelně hrává. Fakt jo. Hmm? A dobrý? Za mě jo. A hraje v repre se Škriňárem v základu, jo? To je právě ten problém, že pokud vím, tak nie. Nie, kámo, určitě nehrál. Myslím, iba dvakrát hral za repre, kámo. Ach, a proč sa krane? Kdo tam hraje? Všelijakí iní hráči, ale Valient určitě nie. Minulé bol aj kapitán Majorky. A je to Slovák, jo? Jo, ne. Není. Jasne, není? Že je Slovák. Je no, Slovák. Tak, kurva. Iba 9 nehraje... zápasov. Iba no. 9 zápasov, ale určitě viem, že práve a to bolo... A odkud tam Z Kievo Verona. Nie, sorry, nie, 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 nie. Hej, z Kievo Verona. A hral niekdy na Slovensku? Nie, v Taliansku. Nie, v Dubnici, ale prestupoval tam asi ako mladý chlap. Aha, mladý chlap. Mladý chlap, to som tiež vytiaľ. Bolo mu 8, ale už nie o vousy. Má 9 zápasov za Slovensku repre, ale určite posledné zápasy nehral. Aha. No, presne, nehral. Alebo bol na lavičke proste, hej. No, tak, na lavičke a tak. Tak je moc skúšenej, no. Tá španielská liga má teraz úpadok, tak nedáme ho tam. No, ne, tak to... Co by dělal borec ve slovenský repre, když hraje jenom v Lalize. Jo. Víš jak, tam máte Dubravku, víš co, z Premier League. Lobotku, ten je sice z La Ligy, ale teďka už je v Itálii, že jo, takže jako... A místo něho hral borec, který hrá v polské lige. No. Kdo to je? Ľubo Šatka. Aha, kokos, úplně se neznám, ty. Takže tak, no, uvidíme, jako to, jaká vlastně byla téma, já nevím. A Newcastle a Trippier, no. Newcastle, Trippier, no. A zajeli jsme tam do toho. Jo, trošku spoluhráč slovenského brankára Martina Dubrovku. Jsme vyřešili docela, kde bude hrát Declan Rice. No a kde bude, doriešili jsme to. O, otázka, ale hele, podstatný je, že s nějakým Čechem určitě bude. Jo. Otázka, v jaký podobě může já to být. Já ještě mám další, kámo. No? Někdy začal si hrával Miroslav Stoch. Pamětáš Stocha? Kokos, tomu ver. Ten hrál i za City, ne? Ne, to byl Vice. Aha, píče si je pletu, vypadají stejně, jo. Vůbec vypadají stejně. No dobré, oba jsou plešatý možno už teraz. No právě, jsou plešatý a malý oba. Takže může ještě zamírit. Ale ten, a oni byli dobrý oba, ne? Tak mali svoje chvilky, určitě. Ale. Právě, že mně přišlo, že oni měli, jakože, já nevím, jestli to byl Stoch nebo Vice. Často mali nějaké kauzy, no. Aha. Vieme, Vice prostě, 9 lidí v autě. To nevím vůbec.
No, tak to bola kauza. Aha. A akože mali také prešľapy, kauzy a tak, no. Yes. Takzvaný na, ale mali na, UIF, takzvaný na UIFA Lušiho. Pre ja tam nebyla časka, aký nesúhlasí. Toto je skvelé, kámo. To si mi raz rozprával, lebo niekto mi to povedal, ja som z toho strašne. Jo, ja to miluji, ja to furt používam doteďka, že jo. To fakt? Jo, vždycky v nějakých chvilce. Tak jako v Čechách to fakt zná každý, kdo kouká na fotbal, tak to zná tohle. Úplně každý. Mě to kámo asi Dan rozprával někdy, když jsme pozerali fotbal. A to byl ten škandál s tými štětkami na tomto? Hele, já upřímně ani nevím moc, o co tam šlo, ale asi, já myslím, že byli v nějaký hospodě snad uzavřený. On to vyprávěl Fenin v nějakém rozhovoru, já si to moc nepamatuju. Mhm. Já si to právě moc nepamatuju, ale já si pamatuju tu hlášku a tu z toho prostě, buď to byly nějaké jako štětky na hotelu, a nebo to bylo, že měli nějakou party v hospodě a tam byly možná ty štětky, hele, já teďka fakt nevím, no. Mm-hmm, ale prostě ale tu hlášku prostě povedala, že on tam nebol, ale že čiastka nesúhlasí. Jo, tam bylo, že nějak kolik utratili za ten večer, kolik tam nechali peněz, no a tam nebylo, čiastka nesúhlasí. Je prostě geniální, no. Utratili jsme viacej. Jo. Kosti. Dobré, kluku, máme a kámo, tohle ale když použiješ v Čechách, tak fakt každý to ví, no, nebo napište do komentářů nějaký Čech, jestli tuhle hlášku neznáte, ale podle mě to by musel být někdo fakt mladej. Mm-hmm. Že jako s tím, co je podle mě aspoň 15 plus, tak to bude znát každý. A 20 plus 100% jako každý úplně. Takže my na Slovensku máme také ty hlášky, nejba od futbalistů, ale aj mimo také ty legendy z internetu prostě. Aha. A takú futbalovú neviem, takú, že ktorú by každý mal. Jako ja mám tohle, no, že no, v Čechách máme tohle, že úplne, že toto je fakt jako výborný, no. Ale futbalová legenda je proste Stano Lobotka, keď prestupoval. Jo, tak to znal celý svět, kámo. Kámo, this is my son. Celý svět to zná, to bol nejvíc top rozhovor, hej. Tak to je taká akože celkom legenda. Kámo, ale to zajebal celosvietovi, ale toto celý svět proste je to. Jakoby, že to všude bylo, víš co? Že tomu nikdo nerozuměl, tomu rozhovoru, že jo? Tam byly nějaký anglický slovíčka. This is my son. Kámo, kolik to má, ty vlastně pojďme na YouTube, hej. Nebude to mať veľa. Kámo, ale mi se páčilo, keď bol Stoch Twente Enschede, tam mal taký dobrý rok. Aha. A robil rozhovor a nejaký komentár, nejaký spoluhráč mu niečo robil, ako nejaký napriek alebo tak, vieš. No. A z toho sa obrátil na neho, vieš, a teraz tí novinári nerozumeli, on začal kričať, pičku ti jebem, vieš. To je tiež výborné. Kokos, ale kámo, víš co, teďka ti pustím rozhovor Stanislava Řezáče, jo. Je to nejaký lyžař nebo niečo v zimne dělá? A ja to pustím tady do mikráku, aby to slyšeli i lidi. Ja asi tuším, o čo ide. Asi tuším. Ale fakt? Asi tuším. Tak počkej. A on mluví česky, anglicky a německy na jedno. Jo, tak to vím, ale pustí to kámo, to je výborné. Ja, good race today, very good weather. I kein problem, mein ski is good prepared. I good prepared trial. I I am happy today. I good form, good craft, auf finish. Mein ski is good. Mountains is very good, very big wind. Mein taktik, skuset shushen alleine 10 kilometers, aber keine Chance downhill, besser Gruppe, besser und 5 Athlet I finish 1 kilometer, good finish. Did it go as planned? Mein Plan? Did it go as you planned? Planet next one week I Nordfjellet race I'm happy Norwegian Birkeweiner is sehr gut Skistrecke, sehr gut Profil sehr auf Klassiker I double polling I good technique class auf Klassik.
How are you going to celebrate Feiern? Noch einmal. Wie wirst du feiern? Feiern, ja. Jubeln, celebrate. You won the race, you are happy, you are... What are you doing tonight? Kámo, víš, co se mi líbí, jaký ten moderátor přepíná z angličtiny do němčiny, ne? Jo. To je skvělý, vole. I letzte Jahre, voriges Jahr, i zweite Platz, i I am happy. Erste Platz Norwegen, Birkebein, gut, sehr gut. Congratulations with second place. Thank you. I am today very good prepared trial. It's good weather, good waxing, aber small probleme, 10 kilometers Schuschen. Dort ist Pulverschnee, ist kalt, Schnee, i meine Ski, jak se řekne pomaly, very slowly, slowly, very slowly. A dort ist anders, 50 meters, downhill und 2 kilometers und keine Chance. Já budem překládat to velmi musí vtíči. What was your tactic? Taktik? Kámo, víš, co mi dostal? Má vedle sebe teďka překladatele. A že mu neřekne, radši drží hubu a říká mu to česky, ty vole. To fakt nechápu. A to je 10 let starý, kámo. Já vím. To je úlet. Kámo, ale jakože angličtina třeba českých politiků, to je velká paráda. Slyšel jsi to někdy? Mm-mm. Kámo, dej si Schillerová angličtina. To se posereš. To je, myslím, že misi financí nebo něčeho takového v Česku. Mm-hmm. Kámo, počkej, já to tam pustím, vole. To chcípneš, hej. Mně se páči ty naše závěry těch podcastů, prostě vždycky. Jo. Počkej. Schillerová působí jako kdybyč. Spoléhá na moudrost předsednictví. Tedy dále místo terms of how this work should be organized and completed. Ideally before the end of summer break. První problém je... Vyčej, to je nějaká reportáž do prdele, počkej. Ale, hele, a on na tohle všechno jako čte, že to ani neříká, že by si něco ptali. Mhm. Piči. Kokos, kurva. Počkej. Angličtina, počkej. Co se tady děje? There's a chance that the US government imposes tariffs on the European Union. Your country is involved in the auto sector. And I wondered, are you concerned about that deadline on November 14th, or do you think that what Jean-Claude Juncker, the Commission President, has said means that there won't be any tariffs? I think that it is very a bit about still not discussing it. We will see. Okay. I don't know. Fine. Enjoy your day. Thank you. Je, no, takže uvidíme. Já jsem to tam, musíš si to si najít, kámo, ale to fakt stojí za to. Jenom oni ty reportáže jsou třeba 10-minutový. Hele, počkej, možná tady, počkej. The VAT gap in my country remains large and we need a generalized reverse charge to further improve in short-term perspective. It is the last building block of our tax reform. This political priority can't be accomplished without it. I can confirm that the efficient collection of taxes as well as broad implementation of reverse charge remains the key priority of my government that passed its vote of confidence 2 days ago. I hope... No, kámo, potom Řezáčovi tohle zní v pohodě prostě, protože on byl tak extrémně v píči, ale kámo, prostě kdokoliv, vole, já nemám nějakou úžasnou anglickou výslovnost, jo, ale představ si, že tohle je prostě ministrině, vole, financí a je na nějakým, vole, světovým, já nevím, jak se to jmenuje, ale prostě je tam strast světových nějaký politiků, no, a ona tam vyndá tuhle angličtinu, kámo. Mm-hmm. Víš, že, víš, ten Řezáč, tyve, tak je to ještě sportovec, víš, jak to bereš to tak, že hej, jako měl by to umět, bylo to fakt v píči, ale jako OK. Kámo, no, ale mi se páčilo, jak on prepínal z angličtiny do němčiny, kámo, to těžký. Univerzál, jako, univerzál, že... Kdybala. Kámo, úplný univerzál, Dybala prostě.
Fakt, jo, prepínal to tam zľava doprava. Potom sa ešte pýtal, že jak sa povie pomaly a už to dával, vieš, čeština, nemčina, angličina, nasával to všetko. Výborné. Yes, yes, yes. Ale ty vole, ten moderátor by měl univerzálnosť 20, ty vole, podľa mňa, na manažéru. Kámo, určite. On by mohol hrať všade proste. Yes, yes, ten by kámo hral úplne všude, by zohral na beka úplne všude. To by bolo takovej... Dybala. No, Dybala, tak no. Tak, takový Dybala univerzál, no. Takže jako velká jako paráda, ty vole. No nic, kluku, asi máme všechno dneska, ne? No, tak dneska ještě nie. Jak to? Máme ještě jeden podcast. Aha. Kolik? 19.30. Kokos, OK. proč jsme dali dva na jeden den, hej? To jsem řekl já? Mhm. Uh-huh. Ty vole. Tak jsem nebal, ale OK, no dáme to, no, pohoda. Jsem připravený. Na špičkách. Yes. Kejte na moje boty. Nemáte no a pojď, to idem vydať dneska ještě. Chceš to vydat dneska ještě? Jo, tak rád by som to stihol, no. Aha, OK, no tak jo. A hele, a budeš tam dávat něco na ten TikTok, nebo ještě nemáš tu šablonu? No nemám, ale už jsem mu písal dneska, že by mi ho poslal. Doufám, že bude. No. Mohli bys mi vystřihnout, kámo, minimálně toho Declana bys tam mohl dát. Jo, Declana určitě, to je velký adept. A i ten úvod, kámo. Co jsme říkali v úvodu? Zkušená pětka. Jo. Yes. Ale jo, dej to tam. Ale podle mě to lidi, co nás neposlouchají pravidelně, jak to nepochopí. Čo máš za papuče, preboha? Teda jsem to viděl. Kokos, takový, jakože... To je káčer nějaký? Cože? Yes, káčer. Kámo, to je úplně ksich Marciala prostě. Ale počkej, já to dělám teďka, kdyby to byl Marciala, tak by to bylo. Aj presne on tak pomaly, vieš, to taký, kámo, úplný Marciál. Spomalenie, prosím. Kámo, úplný Marciál. Úplný Marciál. No, bože. Dobre, ukončíme to, nie? Nepočujem ťa, vypol si mikrák. Dobrý, ale už byste to fakt měli vypnout. Jo, dobrý, hele, děkujem, kdo koukal a přijďte zase, tak čau. Ahoj.